Dámy a pánové, chlapci a děvčata, vážení diváci, vážení posluchači, vítáme vás zpátky u Legend ze stolu. Čus, čus. Wow. Jsme zpátky, máme tady Kikeho. Ahoj. Zuzku. Ahoj. Kubu. Ahoj. Paška. Čau. A Bětku. Ahoj. Hej. A máme tady třetí epizodu naší kampaně V Heart, The City Beneath. Nenapadá mě nic jiného, než se vrhnout na v minulých dílech jste viděli a potom rychle do akce, protože dneska toho máme spoustu na řešení. Ty jsi nepředstavil. Já jsem Pavel a jsem váš průvodčí. Wow. Game Master se jí nepředstavuje, ne? No. Ne, takový zvon. Takhle nemá lístky, tak vypadne. Měl jsem mít svakačku, ježište. Pane bože, dobře. Tiše. Takže, pojďme se poslechnout, připomenout, co se vlastně dělo v minulých dílech. Pamatujete si někdo, co se dělo v minulém díle? Hráli jsme včera, možná bychom mohli. Vyrazili jsme na expedici. Za vlastně na dvojitou expedici, protože jednak jsme šli splnit úkol pro Cartera a jednak úkol pro sestru jednoho To už týpka. Se stalo v tom prvním, ne? Jo, to my rekapitulujeme všechno. Jo, Nicméně, bráchu jste zachránili tím, že jste někoho schodili ze srázu, jasně? Někdo to udělal, no. Jak se to stalo. To, co pro nás bude hlavně relevantní teď, je to, co se dělo na sklizněvém bazaru. Co se dělal na sklizněvém bazaru? No, Galvin si dělal nový myšlenky. Galvin získal pár nových vzpomínek. Co pěkný. Údajně něco prodal, ale nikdo z nás nevěří, že nějakou čest předtím měl, takže... Všichni podcenili, všichni se myslí, že je to nejhorší, ale já mi ještě ukážu. Jo. Vašku, pamatuješ si, co to bylo za vzpomínky mimochodem? Pamatuju si na vzpomínky roztříštěnýho, rozkrájenýho boha, který se musel do naší reality vecpat rozsekaný na kousky, protože jinak by neuniknul těm, kdo ho lovili v jeho vlastní realitě. Fuj. A to teď on má v hlavě jako svoje vlastní vzpomínky. Ach. Výborně tady. Kromě toho samozřejmě jste splnil úkol pro umělkyni Lisk tenké ruce škrábou, která požadovala vzpomínku na svého milence, který ho zapomněla. Proč na něj zapomněla? Protože to byl zrádce. Je to tak. Prostě pán trošku... Pardon, chceš si tady nějaký rasistický elfí nácek odplivnout? Tvoj. No, prostě pán byl temný elf a byl součástí odboje proti té jediné správné vládě, která nahoře ve věži je. Takže chodinka Alice ho mohla buď zabít, anebo na ně zapomenout. No. Tak jsme asi spustili kolotoč toho, že se to stane znovu pravděpodobně. Ale hej, jestli nám zase zaplatí za to, že to budeme muset udělat znovu. Vlastně docela dobrý úkol. Přesně nekonečný profit. To je docela dobrý úkol. Wow, passive income. Super, tak jo. No a úplně poslední, čím jsme končili druhou epizodu a čím dneska budeme začínat, je návštěva jednoho pána, který se jmenoval... Sůl kropí stébla? Ten nemilujte ty jména, to je pecka. Je Sůl kropí stébla. Pro koho pracuje tenhle ten šarmantní pán v vermisiánské uniformě? Pro pána, který se jmenuje Nikodemaj Stíny tratí se mě. Přesně tak. A co ho zajímá? Zajímá ho, co mám v hlavě. Zajímá ho Galvin. To se ještě nikdy nezdal. Se všech lidí tady. Zajímá zrovna Galvin. Výborný. Tak jo, to jste viděli v minulých dílech. Ano, jdem zjistit, co se bude dít v tom dílu. Můžeme? Jsme ready? Let's go. Znělka. Udělám teď jeden takový odvážný předpoklad, že po té, co jsme minule skončili tu scénu, kdy vás Sůl kropí stébla navštívil v posledním vlaku, tak po několika rundách případných, případně ještě porcích polívky pro Rafida, vás přemluvil k tomu, abyste s ním vyrazili na cestu potkat se s vaším novým, doufejme, zaměstnavatelem a s jeho pánem. A tím pádem se aktuálně nalézáte v dostavníku, který zvenčí vypadal, že nemá šanci, aby vás pojal všechny, ale zevnitř je překvapivě mnohem větší, než se zvenku zdálo.
A tak sedíte pohodlně usazený tři na jedné straně a tři na druhé straně, společně se solí kropí stébla. Soukropí stébla sedí takhle přímo mezi vámi a vypadá mnohonásobně více reprezentativně než tamhle ta věc, která za vámi nesedí. Je to hrozný fešák, je jako strašně krásný. Takovým jako staromódním způsobem. Jako neznáte ani, jako, ani ve věži, jste asi nikdy nepotkali nikoho, kdo by jako nosil vermisiánskou uniformu. Mm-hmm. Vermisián neběží po té ohromné katastrofě, kdy ho zapojili do srdce a všechno to jako vybouchlo na metafyzické rovině, tak se ta vlaková síť nikdy nerozběhla. On nicméně jako tu uniformu o sobě má. To je věc, kterou jste doslova viděli jenom v muzeích do tady té doby, pokud jste ji vlastně někdy viděli. Ale má jí a velice jako hrdě se s ní, se v ní nosí. Na tváři má velice jako spokojený úsměv, prohlíží si vás a vypadá to, že je velice spokojený s nastalou situací. Nicméně je samozřejmě připraven zodpovědět jakékoliv otázky, které byste měli. A taky by ti teda ještě pro zodpovězení tvého libida... Ne, to byla narážka na to, že jsi nám ho popisoval minule, že vypadá jako ty. To je celý. Pardon, ne, to je... Měl si prostě říct ano, je strašně hot, ale přišel si o tu možnost. Já jsem pouze odraz, jsem jenom náhražka, jsem chabá imitace, ale ne, ten chlapík je poměrně jako starý. No, jako, je to prostě, je to starý průvočí. Je to okay. Je takový svěrák. sedí tamhle mezi Rafidem a Třískou, projíždí se vás, usmívá se na vás. Myslím, že ten dostavník není jako ničím pravděpodobně tažený, zkrátka tak nějak jako vyráží po cestě z dereliktu pryč. Když se vyhlídnete z okýnka, tak vidíte, jak dereliktus mizí kdesi v dále za horizontem a vyrážíte takhle po těch úplně vrchních úrovních srdce. Nemíříte hlouběji, míříte spíš po takových skalnatých cestách, které občas vykouknou nahoru na útesy, kde vidíte opravdu noční oblohu, občas zase zajedou zpátky do nějakých podzemních silnic, přiměřeně udržovaných. Míříte někam vlastně pryč od věže, jako kdyby do, se smíříte jako na předměstí, jakoby, ono, prostě jako někam jako za hranice té domény věže. Kam jedem? Za vaším novým zaměstnavatelem Nikodemajem stíny tratí se mě. No, nežije ve věži? Nikoli, už ne. Poté, co se seběhlo pár incidentů. Je důležitý, abych tady byl? Inu, ve skutečnosti není důležité, abyste tady byl kdokoliv z vás, kromě tady mistra Galvina. Nicméně chápu, že jste jeho společníci a Inu více paží, víc zvládne a jsem si jistý, že i pro vás, pane Ohaři, má můj pán co nabídnout. No, tak uvidíme. Říká mi to něco, to jméno? Jakože když řekne incident. Zatím ne. Okay. Možná tak jako čistě proto, abych to neříkal jako jenom tobě. Možná by mohlo, možná si říkáš, to něco bylo někde, ale ne, ne, ne. Kdyby zdávala pozor v dějepisu. Kéž by. Ona je dějepis, jo. Já jsem dějepis. Já právě si to už nepamatuju, už je stará. Je to pravda, je to tak dlouho, tak dávno. Líbí se mi vaše maska. Díky. Vy masku nemáte. Má na svou masku. Pardon, to jsem fakt, že já jsem trochu zapomněl teda. Já jsem si svoji nesehnal, takže mám pouze brýle, ale on bude mít masku, ona. Vy taky máte hezkou masku. Děkuji, děkuji. Starožitná. No a jak se váš pán teda dozvěděl o tom všem, co teda, jako proč mě, jako o mě a tak? A Inu, řekněme, že jste nás tyštičku předehnal, mistře Galvin, nevíte? Ty vzpomínky, které jste si tak pořídil, abychom řekli, jsou něco, co jsme již dlouho měli v hledáčku, pouze nám trvalo je nalézt, to byl můj úkol ostatně. Kdybych se tehdy nezdržel v krkavčím průsmyku, možná bych dokonce na bazar dorazil o tu klíčovou hodinku dříve a získal já sám. A my bychom neměli tuto konverzaci. A všechno by bylo mnohem jednodušší. Takže vy jste je dlouho hledali, jo?
a spoustu dalších, ano. Tak to jsou asi hodně cený. O, nesmírně. Co to je za vzpomínky? Jsou to vzpomínky bytosti, která má pro mého pána velikou cenu. Jenom ne ta bytost přímo, ale bude to všechno jednodušší, až se s ním pánem setkáte. Bude to, věřím, úžasný zážitek, je to báječný muž. Buďte nicméně ujištěn. Pardon? Nemůžem se dočkat. Buďte nicméně ujištěn, mistře Glavine, rozhodně vám nikdo nehodlá ty vzpomínky brát. Bylo to v plánu, samozřejmě, ale nakonec jsem usoudil, že pro hladký průběh operace bude možná lepší outsourcovat. Co to znamená? To znamená, že místo, abychom poměrně náročným procesem, protože víte, vzpomínky tohoto typu bytostí mají tendence se zavrtávat hluboko do kořenem hostitelova mozku. A místo toho, abychom je bolestivým, náročným a i pro nás energeticky náročným způsobem vyrvávali zde mistru Galvinovi z hlavy. Možná bude jednodušší mu je ponechat a následně vás najmout. Abyste vypátrali. Až se váš mistr dozví, že to tady stále ta bytůstka prodala za svůj čest. Dlouho jsem se takhle nezasmál. Tam si všimejte to. Vy jste veselá kopa, to my docenujeme. Já jsem to nepochopil. Ne, to nic, to neřeš. Pokud zůstat nějaké otázky, které byste ještě chtěli, můžeme také strávit zbytek cesty v tichosti, samozřejmě. Prosím. No a co to vaše uniforma? Co jste jako... jsem trochu staromódní a měl jsem být jedním z prvních průvodčí ve mesiánské sítě, když otevřela, bohužel, tak se samozřejmě nikdy nestalo kvůli podlé sabotáži ministerstva. Nicméně, co fakt nosíte tu uniformu, jo? To je starý. To je docela. Jinou, co říct, jsem sentimentální. Nosím jí z úcty všem, kteří na tom projektu museli zanechat své životy a duši. Z úcty k vašim předkům ostatně. Těch statečných legionářů, jejichž odznak teď nosíte na hrudi. Vlastně to máme mnohé společné. A nejsem tak starý. A jsem si ale jist, že moudrostí oplýváte i tak. Je fakt, že od těch lidí se mi občas taky v hlavě objeví nějaký vzpomínky. Je to těžké břímě. Je to jako... Jako Galvin, ne? Taky mám nějaký vzpomínky hlavy, které nejsou moje. To? Taky jsem takový kouzelný jako vy. Dneska mám dobrou náladu. Slečno nebe, omlouvám se za svou přímost. Mohl bych vás nicméně požádat, až dorazíme k Nikodemajovu sídlu, mohla byste si prosím nadat vaši masku? Ne. Jde do značné míry i o vaši bezpečnost, pane. Jako co? Proč? Před 50 let byl můj mistr jedním z nejprominentnějších šlechticů a okultistů v celé věži. Společně se svými přáteli nenechá se vůbec rozhodit tím zíváním. Absolutně. Společně se svými přáteli a kolegy strávili dlouhé týdny v meditacích nad účelem alefirských masek a došli k pronikavému prozření. Víte, podobně jako měsíc odráží záři slunce, i tak alefirské tváře odráží moc slunečního panteonu. A to do takové míry, že pokud se skutečně mocný alefir s skutečně silnou přítomností podívá na kohokoliv jiného, dokáže ho proměnit v kámen. OK. Samozřejmě... Co s tím mám co dělat já? Ne, že bych si říct, hledíte na mne a je zřejmé, že vy tímto talentem neoplýváte, ale
můj mistr Ana. OK, tak on bude nosit masku, ne? Bohužel můj mistr, jeho stav došel tak daleko, že masky již nepomáhají. Vám nicméně by mohlo pomoci zaštítit své oči alespoň částečně. A rozhodně je to také výraz úcty. A ostatní ne? To je jenom já? Jenom nepočítám s tím, že ostatní masky mají, neboť jsou to lidé. Rozhodně bych ovšem i vám doporučoval, až se s mistrem setkáte, klopit pohledy k zemi. Nenavazovat zbytečný oční kontakt. Obecně za to... To by asi stačilo, ne? Možná i pro mě. Chovat se uctivě, madam. Tak když se podívám dolů, tak to je uctivý dost, ne? Když se na něj podíváme, tak se proměníme v kámen. Je to riziko, ano. Kolikrát se to už stalo? Nesčetněkrát. Dostavník zastaví? Tak to nejste moc dobrý sluha. Udrž tady tu frázi, navážeme na ní. Ale dostavník zastaví. Otevře vám dveře, nechám vás zastoupit ven. Věž v tu chvíli máte třeba míli od vás. Vidíte ještě jako před horizontem. Venku? Jste venku, budete v ústí do nějaký velikánský jeskyně, jo? Ten terén okolo. Jste v ústí. Máte rádi ústí? Zdravíme diváky z ústí. Ahoj, ústí. Celý vlastně ten terén okolo věže je taková hodně kamenitá poušť se spoustou rozseklaných Proláklin. Proláklin, děkuji. Koukli se na ty kameny, jestli nemají lidský tvary pod sebou. Je to, ne, je to v tu chvíli. Já se trošku ulevím. Ulevíš si? No, já se ulevím. Tak hrozný to nebude asi. Uprostřed, vlastně, nebo v hloubi jedný z těch proláklin stojí ohromný sídlo. Až tak jako netypicky, protože široko je víceméně tak jako pustá, kamnitá pustina, ale pod vlastně převisem jedný z těch rozeklaných skal stojí ohromný sídlo. Možná, co já vím, 50 pokojů klidně, takhle prostě 2-3 řady oken, který vypadá, že je v naprosto dezolátním stavu. Spousta z těch oken, všechny skla, které vidíte, jsou popraskaný. Některý okénice popadaný, všude na všem, všechno to oblízá břešťanem a plísní a houbama. Zahrada okolo toho, která původně nejspíš jako byla nádherná, krásná, tak je teď taková jako ohromná džungle, z kterého je takhle vychozená jedna pěšinka, která vede k domovním dveřím. Soukropí stébla vás jako pozvat, vyrazíte za ním. A Kubo, poslední věc, kterou si říkal, byla? Jo, tak to nejste moc dobrý sluha. A nejde o lidi, které za svým mistrem vodím. Většinou jsou dostatečně chytří, aby si dávali pozor. Ne. Členové Nikodemajovy společnosti se proměňovali v kámen záměrně. Proč? Víte, elfí umění je především o zachování nadpřirozené krásy, víte? Příroda jako taková umí být svým způsobem přitažlivá, ale věříme, že naším úkolem je jí zlepšovat. Brát to, co příroda dává a učinit to skutečně krásným. A lidské podstaty samozřejmě takové být mohou, ale vlivem času nevyhnutelně stárnou, chřadnou, bráščí a slábnou. Nikodemaj a jeho společníci si uvědomili, že mohou své mazlíčky, milence, přátelé a rádce proměňovat v kámen v jejich absolutní vrcholné podobě. Ten nejkrásnější, jakou kde mají. Měli svůj dvůr plný perfektně zachovaných soch jako z alabastru, s kamennou kůží hladkou jako satén. Bylo to v skutku nádherné. Bohužel v nějakém bodě nejspíš, kdo si proměnil v kámen syna některého z členů koncilu, bylo z toho velké halo. A Nikodemaj s ostatními se museli přestěhovat sem, do srdce. Pryč od svých nepřátel. Otevře vám dveře? Provede vás vstupní síní a Klinte uvidíš první stín, který vypadá jako lidská noha. Jo. Pokud se ostatní dívají.
tak uvidíte první sousoší dvou postav, dvou alfirů, který se v té, vlastně přímo uprostřed té haly, před schodištěm, který vede do vrchních pater, drží za ruce a hledí si hluboce, nedrží se za ruce, drží si navzájem závoje, který takhle vlastně jeden druhý mu zdvihají a hledí si přímo do očí. Mm-hmm. Ve chvíli, okolo nich procházíte, tak soukropí stabla, říkám, samozřejmě i jejich těla časem začala chřadnout a tak se členové této společnosti začali provdávat jeden za druhého. Navzájem se proměňovat v kámen ve své vrcholné, krásné podobě, aby takhle mohli být zachováni na věky věku. Byste tady měli někoho z kamene to ošklivýho pro kontrast. Ať nestratíte kontext. Tady můžete nechat třeba Bubeňura nebo Kalina. Umíš tohle taky? Možná. No a jaký jsou teda pravidla toho skameňování? Jakože třeba když se podívám na odraz, tak už je to OK? Další věc, kterou takhle přesně, když pokládáš tady tu otázku a procházíte okolo po těch schodech, tak si uvědomíte, že vám něco křupe pod nohama. Jsou to skleněný střepy zrcadel, který postupně pokrývají čím dál tím větší a větší plochu na podlaze. A mezi nima se občas objeví nějaký keramický střep z masky, jako puknutý elfí masky. A on říká, není to úplně exaktní věda. Nikdo to nikdy vyloženě netestoval za účelem. Je to ezoterická disciplína, duševní záležitost. Záleží ale na zimě na mnoho faktorech. Ceremoniály všech těchto, které vidíte kolem, vystoupáte do prvního patra a těle z těch sousoší vidíte tucty kolem sebe. Celý ten ohromný taneční sál je plný těle z těch dvojic všemožných elfirů, který se navzájem hledí do očí, občas si drží za ruce, občas si zvedají závoje, občas nastavují různý pózy taneční, klasicky. A říká, některé z těch ceremoniálů trvaly celé dny, některé duše je těžší skamenět než jiné. Ale co přesně činí tvora odolnějšího vůči této mocné magii, nedokážeme přesně určit. A protože bychom neradi koukoli z vás nedopatření proměnil v kámen, doporučili bychom maximální opatrnost. On může být někde zalezlej, ne? A jako my se s ním zastaví se? Omlouvám se. Může prostě, nebo tak my můžeme být v nějaký jako přes dveře na sebe povídat, čeká ne? Vás audience. S jedním z nejmocnějších bytostí, jaká kdy kráčela po tomto světě. Říká, určitě čo? Nebude nikde zalezla. Jenom chci říct, že jestli chce něco tady od Galvina, tak by byl docela průser, kdyby si ho omylem skamenil, viď? Mě nemůže skamenit. Ne? Ne. OK. Tak jo, to jsem zvědavá. On se kryje před tím, aby nebyl skamenělej. Ale kouká se na mě. Já se koukám jako Kuba, protože se nám na co koukám, se koukám do kamery takhle celou dobu. Inoue, pokud jste připraveni. No tak jo. Přijde k dveřím do jednoho z těch očividně hlavních pokojů. Všechno mimochodem v tom sídle vypadá absolutně příšerně. Jediná krásná věc jsou ty opravdu bezchybný, nádherný sochy, který opravdu, kdybyste si třeba na některou z nich šáhli, nebo si ji proskoumali zblízka, těžko věřit, že je to kámen. Ty detaily jsou neuvěřitelné. V tom kameni vidíte pory na kůži, chloupky de facto, vytesený z tenoučkýho kamene. Ale všechno ostatní je očividně jako naprostá devastace. Spousta plísně a hub, všechna zeleň, která tam dřív byla taky jako uschlá, dlaždice popraskaný. Vypadá to, že to tady už opuštěný celý desetiletí. Říká, že tam jsou nějaký houby, jo? Já jsem jako takový, ty víš, jako takový ty plísňový, ale si chceš jít olíznout zeď nebe? Něco si očkrábnout, ochutnat, jak to chutná. Větka je zpátky ve Vásenu. Jo, no. Pojďme škrávat zdi. Dobrá.
Ne, ale já to myslím vážně. Jako, já to myslím, jako, tak je to jedna z mých schopností, tak prostě jim věci, tak chci zkusit prostě se dát jednu z těch hub. OK, dobře. Dejme tomu pro jednoduchost, že... ale je to v pohodě, jako chápu, že to nic není. Soukropí si toho jako... nevšimne, jo? Ne, v pohodě, v pohodě. Volíš si prostě kousek nějaký plísně, jako ze zdi mezi čase. Děkuji. Mluvím to kamerou už ta pozici toho, prostě jak přesně takhle ten soukropí stébla se smrtelným vážným výrazem zvoní na zvoneček u dveří. Zatím se takhle, a teď kamera takhle jako přeostří a tam takhle nebedělá. Přijde si jeden stres do krve a prokletou doménu. Okay. Po zbytek scény. Ještě někdo chce něco olizovat, než se na to, do toho vrneme? Dobrý. Nějaká polívka, co? Já myslím, že Rafíc má nějaký chleba, tak se tak jako už díbuje. Prvý dvě epizody polívka, druhý dvě epizody chleba. Ne, polívce se vrátíme, tady to je jenom, že já jsem chleba, kdo mohl přinést? Intermezzo. OK. Zevnitř se ozve jenom nějaký takový drobný rámus. Sní to jako plácání na hejdlaní od laždičky, nebo něco takového. Možná se něco převrne, co se rozbije. Jako kdyby to byl signál, tak soukropí stébla otevře dveře. A uvidíte, že už jako on i on jako automatika, jako klopí pohled k zemi. A vystoupíte za ním. Mm-hmm. V následující místnosti je pokoj, který vypadá taky ve stavu absolutního rozkladu. Nikdo se tady o to jako zřejmě nestará. Je tady velká postel s nebesy, které jsou roztrhané, opletené pavučinou a chytají plíseň. Samotná postel je jako proražená a nakřivo. Skříň, který chybí jedno křídlo, krásný slonovinový dřez, umyvadlo na mytí, kohoutek je zřezlej, neteče z něj voda a umyvadlo je puklý v půli. Všechno to vypadá prostě absolutně příšerně. Záclony jsou mokrý, zamatlaný od nějakého hnisu pravděpodobně. Věc, která vás... Jediná věc, která tam vypadá, že je udržovaná v nějakém stavu, je velká mosazná vana, plná ledový vody, ve které doslova plavou ohromný nasekaný kusy ledu. A další věc, která vás zaujme, je na jedný hnusný oplískaný komodě, je velikánská klec. A v té kleci se to hemží nějakou havětí. Když později přistoupíte blíž, nebo se na ní trochu jako zaměříte, tak vidíte, že je to hromada bílejch pavouků, kterým od teďka budeme říkat snovačky. Na kterých je něco zvláštního, se tam bliští. A když se zaměříte na tu klec trošku pozorněji, tak uvidíte, že každá z těch snovaček má v hřbetu zaražený skleněný střep. Trochu to ještě poupravím, pardon, ta klec má dvě části, snovačky v jedné části, kterých je třeba 50, a fakt se vždycky tam jako hemží, tak ty střepy nemají. A druhá část, oddělená dvířkama, kterých je třeba 5, tak tam vlastně ty snovačky se jako prolízají, ohmatávají se, tak jako přesně nějak si spolu asi komunikují po pavoucku, a tyhle ty bledý snovačky v sobě mají každá zaražený střep od různých velikostí. Ty snovačky jsou taky různě velký, některý jsou prostě velký jako takový pingpongový míček, některý jako tenisák. Ta největší by byla o velikosti, já nevím, desertního talířku třeba, ale jsou takový monstrózní pavouci, ale rozhodně větší než normálně. A i ty střepy vypadají, že tak jako zhruba odpovídají velikosti toho pavouka. To hlavní, co ale uvidíte, co vás okamžitě zaujme, je postava tak vychrtlá, že Rafid oproti ní vypadá vlastně docela zdravě, jako by se právě vrátil z lázní. Je to muž, který je Alfir, zahalený v takovém velikánském hávu, který měl původně pravděpodobně takovou tu královský purpurovou barvu. Teď už je ale roztrhaný, posmrkaný, zakrvácený, posraný dost možná. Všem už prostě hnus. Jako opravdu absolutně největší dezoláctví. Visí to na jeho nahém těle, očividně původně byl mnohonásobně jako větší, robustnější. Teď opravdu je to doslova kost a kůže, tenhle ten člověk. Potácí se po té místnosti,
po čtyřech, takhle jako prostě před vámi jako proběhne, tak slabý, že sotva jako schopnej se hejbat a pronásleduje cosi po té podlaze. Uvidíte, že před ním utíká krysa, kterou... Kopnu do té krysy. Kopneš do ní? Ano. Uf. OK, dobře. Vlastně. Dokončíme ještě jako tu scénu a potom se stane k tomu kopnutí, jo? Tápe, ta krysa je poměrně jako pomalá, ale... Se do ní bude dobře kopat. Bude se do ní krásně kopat. Ale on po ní vlastně tápe... Myslíš, že poslep... to je on, ta krysa? Jo, jo, přesně. Jak po ní tápe? Poslepu. Má pevně zavřený oči, tak moc, že vlastně jeho tváře jsou jako absolutně propadlý, ale ten prostor okolo očí má příšerně zvrásněny, až to vypadá jak prostě kráter, jo? Tím, jak vlastně neustále má pevně zavřený oči. Tápe po ní a když už jí skoro má, když už jí skoro dosáhne nebe, počkej, ne, já jsem mu ji chtěla, já to naopak, tak já ji jako přišoupnu k němu. Přikopneš mu ji. Přikopnu ji k němu. Ok, no. Dobře. Tápne, ona mu uteče, přiběhne k nebi a děláš čut. přistane mu jako prostě jako potkne, takhle jako chytne prostě za ten vocásek, takže se prostě jako piští a pokouší se utíct. Ze sebe vydá takový jako pololidský jako zaúpění, jako uspokojení. Trochu zaheká, skoro jako kdyby plakal, vezme tu krysu, dá si ji do pusy, zkousne a vy uslyšíte křupání zubů. Vytáhne ji ven, pustí tu skamenělou krysu na zem a vyplivne kousíčky svých zubů. Takhle se jako stáhne jako do toho pláště, odplazí se do rohu místnosti a začne štkát. Soukropí stébla se do široka usměje a říká: mistře Nikodema, jistí, netratí se mě. Našel jsem mistra Galvina, je zde na audienci. Prosím, vzdejte úctu velkému mistrovi. Podívá se na vás, abyste se poklonili. Dobrý den. Pokloníte se? Jo. Dobrý den. Přísko? Jo. Já myslím, že Rafi někde jako vzadu, tak jako... Jo, já budu taky vzadu. Já tam nechci být moc, asi. Rafide, ty jsi takhle někde vzadu. Za tebou vzadu, ještě za tebou vzadu, stojí hubenější Rafi. Opírá se o rám těch dveří pootevřených, kouká na Nikodema a říká: vidíš, lidi nemají rádi nás. Čas bych řekl, že jsou horší věci než smrt. Nikodemaj zdvihne ten svůj pohled k vám. Drží jako ty oči jako pevně zavřený a tak jako bloumá po té místnosti, jako kdyby snažil se jako odtušit, jako kde se tady najde, tak zhruba jako Galvina, ale kouká trochu shaderem, tak jako někam za tebe, jak se tě snaží jako najít podle toho hlasu. A říká: vy, takže vy jste ten, kdo má ty vzpomínky, že? To jsem já, no, to jsem já. Sorry, jsem slabý. Pojďme to udělat rychle, vysvětlím, co je potřeba. Co se na vás otočí, respektive přijde k němu a pomůže mu do křesla. Vstoupne se vedle toho křesla, připravený mluvit za něj, a říká: jedna poslední věc, důležitá, pardon, který je ta místnost absolutně plná, a to jsou roztříštěný zrcadla. Mě teďko došlo. Absolutně každičký kousíček zdi je pokrytej zrcadlama všech možných tvarů, rámů, původů, stylů a všechny do jednoho jsou roztříštěný se střepama válícíma se po okraji místnosti. A Sul kropí stébla říká: takže věc má následovně. Můj pán si přeje zemřít. Bohužel. You have my axe. Podívá, jestli Rafi udělá tohleto? Rafi? Nikoli takto, nicméně. Můj pán si přeje to, k čemu dovedl tolik ze svých následovníků. Být zachován ve své krásné podobě na věky věku. Bohužel zůstal sám.
A bohužel není schopný najít nikoho jiného, kdo by byl schopný opětovat jeho pohled. A doposud nebyl schopný najít jediné zrcadlo, které by to dokázalo udělat za něj. To je to, co potřebujeme od vás. Chceme, mistře Galvine, abyste vzal své společníky a nalezl zrcadlo, které dokáže mého pána proměnit v kámen. Ale proč my? Co s tím máme společného? Protože před mnoha staletími skrze skulinu v realitě do srdce pronikl Bůh. Přistoupí k té kleci s těma pavoukama. Bůh, který se musel rozkrájet na tisíce kousků, aby se skrz tuto skulinu prorval ven. Bůh, který se od té doby rozprchl po prostoru celého srdce. Ve všech svých droboučkých aspektech. Tento Bůh má podobu těchto rozkošných, vytáhne jednoho z těch pavouků s tím střepem v zádech. Má podobu těchto rozkošných snovaček. A nese si na zádech tyto střepy. Jejichž povaha, přiznám se, je mi stále ještě záhadou, výzkum stále probíhá. Nicméně vezme pinzetu, chytne toho pavouka a začne mu rvát ten střep z těch zad. Ten pavouk jako se klepe a vřeští a protestuje, ale táhne ten střep ven, položí pavouka do té klece, kde už má ty pavouky bez střepu a přistoupí ke stolu, kde mají rozložený velikánský zrcadlo, kde ty střepy skládají jako pucle. A nicméně, ve chvíli, kdy dokážeme toto zrcadlo poskládat, vzhledem k tomu, že bylo schopné udržet přítomnost něčeho tak mocného, jako je Bůh, máme teorii, že dokáže opětovat i Nikodemojův pohled. V tuto chvíli nám zbývají pouhé 3 střepy. A vy máte v hlavě vzpomínky o něch posledních 3 snovaček. No a když to zrcadlo dáte dohromady, tak to se stane sem s tím Bohem. A to věru není v našem zájmu. Jak to není v našem zájmu? Chtěl byste si ho nechat? Můžete. Osud toho Boha není naším zájmem. Osud mého pána jest. Dobře. No tak to my vám to zrcadlo rádi najdem, ne? Řekni jim, co něco jen slíbíme. Nikodemaj sáhne do pletací jehlice, do nějaký zásuvky vedle sebe, táhne z ní pletací jehlice a začne se bodat do stehna. Ve chvíli vždycky, když tak na něj koukáte, tak jak tam takhle jako, pardon, když vidíte třeba jako jeho nohy, dejme tomu. Vždycky, když takhle jak sedí v tom křesle, vždycky jako začíná tak jako uvarat, jako kdyby usínal, vždycky těsím předtím, než usne, tak se bodne do nohy a zase se jako probere. A Sůl se na vás otočí zpátky a říká, samozřejmě. Měli bychom říci, bez jakýchkoliv obchůzek, jsme schopni vám slíbit absolutně cokoliv, o co si budete žádat. Pokud mistře Galvine si chcete nechat tohoto boha jako svého mazlíčka, můžete. Sečno Třísko, pokud jste snad dorazila do srdce proto, abyste se zbavili jisté nevhodné kondice, do které jste se dostala, můj mistr vám dokáže ulevit. A pane Rafide, ano, je schopný vám dát to, co chcete i vy. Jen tak. Ne, jen tak, v žádném případě, je to nebezpečná cesta. To není možné. A Nikodemaj se zvedne, zapře se o svýho společníka a nechá se dovíst až úplně k tobě. Zapře se ti tou vyzáblou ručičkou jako do ramene a vzlídne k tobě tím zavřeným pohledem a říká, stačí mi vteřina a zabiju tě. Ale nejdřív chci vědět, že dokážeš udělat to samý i pro mě. A pak se o tebe otočí, podívá se na Clinta, vezme tu svoji pletací jehlici, zabodne ti roztřeseně do hrudního plátu a přetne jednu z těch nitek, která ti přišívá ten odznak. Jsi souče zpátky? To nezařídím. Ale aspoň tě zbavím toho břemena.
a nechá se dovíst zpátky do toho křesla. A co já? Co dostanu já? Já chci taky něco. Sůl se před tím postaví a řekne, co vy byste ve skutečnosti ráda? Nebe. No já nevím, tady zjevně pán ví úplně všechno, tak ať mi řekne on, co bych chtěla. Víme o vás jenom to, co vy víte sami o sobě. Jak to myslíte? Dělali jsme si podrobný výzkum. Cesno nebe, nepřijdete zkrátka. Možná samotná cesta bude vaší odměnou, ale pokud ne, snad si alespoň během ní dokážete uspořádat myšlenky a přijdete na to, co doopravdy od života chcete. Cokoliv to bude, můj pán to dokáže zařídit. Toto místo je plné staletí okultních vědomostí. Bez pochyby se tam najde i lék na vaši kondici. Kondici. Dobře, předpokládejme, že něco z toho, co jste řekl, by bylo možné považovat za zajímavé kompenzace naší práce. Neříkejme, že všechno bylo zajímavé, ale některé věci, které jste navrhnul, by se určitě daly považovat za zajímavé pro některé lidi z naší skupiny. Co je teda, to je všechno, co nám povíte, nebo zbytek už má tady smraďoch v hlavě? Podle toho, podle všeho, co jsem byl schopen zjistit, poslední tři snovačky, které nám chybí, zajímavým způsobem, kterého není potřeba zabíjet, přišli o své vzpomínky. Ty vzpomínky se dostaly na sklizňový bazar a následně si je zde Galvin nechal zaplést do hlavy. Pokud dokáže rozluštit, najít ty tři snovačky, přivést je sem, celé živé snovačky, nikoli pouze jejich střepy nebo jejich vytažení, to už prosím nechte na mě. Pokud tyto snovačky dokážete dostat zpátky ke mně, do mých rukou, vaše přání bude splněno. No, tak začni vzpomínat. No a proč to všechno děláte vy? Pro něj. Jak jsem říkal, můj pán je poslední, kdo zbyl. Jste měl být ten vermisián a tohleto? Nikoli. Nejsem, měl jsem tam původně pracovat, ale jak jsem říkal, síce nikdy nerozeběhla. Sloužím panu Nikodemajovi z úcty k jeho moudrosti a síle charakteru. Lže? Ne. Což je o to horší, že v tuhle tu chvíli Nikodemaj jako se začne jako ještě jako silnějíc bodat do stehna, aby neusnul. A... se nauč. A pravděpodobně začne prostě jako volizovat tu skamnělou krysu, jako by doufal, že z ní prostě dostane aspoň nějaký jako povrchovej prostě zbytky nějakého třeba potu nebo něco takového, co by ho trochu nasytil. Každému, co jeho jest. Tak. Když se Galvin zamyslí nad těma vzpomínkami a pronikne do nich, tak vidí tam něco, co by mohlo pomoct? Prává vidí nějaký záblesky vědomí nebo tak něco o těch tří bytostí? Myslím, že to možná něco, co by asi od Galvina vyžadovalo trošku hlubší meditaci, jakože aby prostě si na chvíličku jako na to sednul, promyslel si to, ale jasně, určitě by se to dalo rozstřídit časem. Mm-hmm. Jenom ten obrázek, jo? Už jsem tak jako... Psycho. Necháš mi to, promiň. Jo, promiň. Já to ještě ukážu na druhé straně. Nikodem má krásnou ilustraci, abyste jako tušili. Hezký pán. Takže vám ji tady pošlu a Kilča je může v posteditu doufám poslat na obrazovku, ať se ji divá si za pravá stránka. Necháš to jednoduchý po. Mňám. Sympaťák. Můžeme tímto považovat audienci za ukončenou? No. Tak asi víme všechno, co potřebujeme, no.
A tyhle ty informace... Nebo teda já to spíš vím. Tyhle ty informace, které o nás máte, protože jste si dělali podrobný výzkum, ty máte vy a tady váš pán. Ano. Takže jakmile pomůžeme vašemu pánovi, tak co bude s vámi? Pokud uznáme, pokud zjistíme, že to zrcadlo bude fungovat tak, jak doufáme, že bude fungovat, přistoupí k tobě, aby ho Nikodemus neslyšel. Rád bych požádal svého pána, aby mě skameněl spolu s ním. To zní fér. Sešna Třísko, nemusíte se bát. Politické záležitosti věže nejsou v našem zájmu. O nic více než osud božstev z jiných světů. To tě přece nezajímá, Klenta. Nikoho to tady nezajímá. Tohleto zkamenělí. Kam jde ta duše? Duše? Ano. Jino a je, podívá se na Nikodemaje, že jako ztraceně vlastně jako neví jak odpovědě, podívá se na Nikodemaje, který se jako probere z toho podivného polopřítomného stavu a říká navždy zavřená uvnitř v nehynoucím navždy krásném těle. Na věky. To není ta smrt, kterou chci. Já myslím, že tě zabijou jinak. Nikdo jí. Jo. Pak vám zařídíme jinou. Dobrá tedy. Dobrý. Grafice, když se otočíš, uvidíš svoji smrtku. Má ruce založený na prsou, když se říká. Na co koukáš? Na prohnilýho šmejda. Na co jinýho? O co ti jde? Já ten tvůj úkol splním. Aha. Hleda, že by tady dědula ti nabídnul jinou cestu ven, že jo? Tak když mi to nenabídneš ty... Myslíš, že tahle elfí troska opravdu něco zmůže? Sotva se nedokáže se ani nažrat, pravděpodobně chcípne hledem, dřív než se dostanete zpátky. Za pokus to stojí. Pro tebe to stojí za pokus. Co pro mě? Co ta dohoda? Ty mi nic nenabízíš. Ty mi tady držíš. Přestaň furt tak fňukat. Fajn. Ty chceš umřít. Já potřebuji vyřešit pracovní záležitost. Je to vzájemná výpomoc. Co, jenom proto, že si musíš trošičku počkat na svoji smrt? Víš, kolik? Pojďme se na něj. Chtěl bys radši být na jeho místě? Rafi tím projde. A chce být jako ven. Ale když Rafi mluví se svojí smrtí, jakoby je ta tvoje část rozhovoru slyšet? Já myslím, že jakože ne celá ta věc, ale jakože vždycky prostě třeba něco utrou, jakože něco řekne nahlas. Že nemusí, ale podvědomí. Já se jako Klin se třeba plete s tím, kdy mu kroží v břiše. Projdeš svojí smrtkou a smrtky jenom takhle utrusí. Kreté. OK. Ještě něco, co byste v Nikodemajové přítomnosti těch zrcadel, těch pavouků chtěli udělat, než vám ty dveře budou zavřené? Já k němu chci přijít a cvrknout ho do nosu. Bětko? Bětko, máš nějaký zvrat, který se tady toho týká, nebo? Vlastně ne. Mě to zajímá, co se stane. Dobře. Máš předměnou záložní postavu pro případ, že by ta tvoje skameněla? OK, dobře. Tak k němu jenom přijdu hodně blízko a prohlídnu si ho pořádně zblízka. A pak možná mi něco řekne, že aby ho neměla cvrnkat do nosu. Sůl přicupitá jako k tobě, přesně jako kdyby si třeba dostal jako nějaký nápad, jako třeba cvrnkat do nosu, nebo něco takový, že jako jako přicupitá dohlídal. Nikodemaj, v životě nenapadlo. Nikodemaj takhle jako zhroucený v tom křesle, tak jako vzlídne k tobě a podívá se přesně jako přímo na tebe. A pak takhle zvedne ruku, tápavě ji natáhne k tvýmu obličeji a dotkne se tě na čele a přejede ti takhle po hřbetu nosu.
Zkameníme to. Ne. Ale pozná, že nemáš masku na sobě. A tak trochu znechuceně se zatváří. Já myslím, že se také tvářím dost znechuceně. Co by ne? Soukropí stébla tě tak jako vezme za paži a možná je na čase odejít, nechat pána odpočívat. Brzy budu zpátky. A vyprovodí vás ven? Vyvede vás tím sídlem plným skamenělých soch znovu ven a postaví vás, vyvede vás ven před ten dostavník, otevře vám dveře a řekne, já budu se teď vrátit zpátky za svým mistrem. Dostavník vás doveze zpátky do dereliktu a o tomto můžete započít své pátrání. Budeme nedostaneme něco na to pátrání třeba čeru náhodou, pane. Jak jistě chápete, zdroje mého pána jsou omezené. Cože? Když tady má celý tenhle ten barák, já myslela, že to je celý princip o tom, jak je hrozný frajer. Samozřejmě. Má zde vědomosti, které by mohly sloužit jako zbraně hromadného ničení, ale jistě chápete, že takové nerozdáváme jako zálohu. Kdyby můj pán oplýval, řekněme, materiálním bohatstvím, to zajistě by nemusel jíst krysy, že ne? Já nevím, tak to je na vás, ne? Vy jste ten jeho posluhovač, byste mu mohl dát nějaký normální jídlo. No. Dostavník vás doveze do derelitu a tam teď si dozajista vy nastačíte sami. Počkejte, a on teda zkamení i zeleninu? Dveře dostavníku se zabudou. S tohle s tou věcí se zabudou. Říká, že má snad být vegan nebo co? Co zbláznil? Já tě budu jíst krysy než mrka. Ale tak jako, jestli ty sochy jsou skamenělý i s oblečením, tak je schopný kamenět i neživý objekty. Tak jsou, no. Děkuju. Takže vyrážíme zpátky do dereliktu. Mhm. Jsme v tom dostavníku na nějak celý naklem na sebe, jak na tohle stolu. Zhruba tak. Dobrá. Něco, ať už po cestě v dostavníku, nebo doma potom v dereliktu. Kalvine. Co je? Co je? Řekni nám o těch vzpomínkách. Kde jsou? V mojí hlavě. Myslím ty pavouky. Nevím. Mně se to trošku zatím motá v hlavě, ono je to takový zvláštní pocit tam mít ty nové vzpomínky, ale já na to přijdu. Tak nám je popiš. Já se nemůžu přestat smát, mluvíš. Promiň, to myslím dobře. To je Clint. Ne. Je to Kuba, jo? Clint dělá tohle. No. Ty pořádně nevidím. Jo, taky ne. Čau. Sorry. Takže Galvin, nepustíš se do meditace? Půjdeš hledat snovačky? Jo, půjdu hrát s novačí, klidně už po cestě. Když se drncá, tak mě to nejlíp, to meditování, stejně. Jasně. A přesně, když na tebe ohař významně čučí. Dobrá, nebude problém. Tak. Zavřeš oči a začneš si třídit vzpomínky. Čím víc je třídíš, tím víc se zaplítají s těma tvýma a uvědomuješ si, že když se do nich ponoříš, je opravdu těžký rozlišovat, jestli ty vzpomínky patří Galvinovi, anebo tomu druhému Galvinovi, který se musel protáhnout s tou uzoučkou štěrbinou mezi světama a roztrhat si svoje vlastní tělo na tisíce a tisíce kousíčků. Čím víc se ty vzpomínky splétají do jedné nerozlišitelné masy, tím blaženěji se Galvin usmívá. Chutnáváš, jaký to je být bohem. Ale není to jenom bájo, jsi bohem v exilu, Je to jako rozkrájet vlastní osobnost, vlastní skvělou, úžasnou osobnost, schopnou dělat hotový zázraky, vládnout ohromnou mocí a ty jsou to moc všechno přišel jenom proto, aby si zachránil vlastní kůži.
A sleduješ ty vzpomínky těch svých jednotlivých částeček, jak teď jako takový vlastně děti a přitom části tebe sama, ale zároveň děti se rozprchávají po srdci a hledají si svoji vlastní cestu tím s tím novým ošklivým nepřátelským světem. A pak se ti vybaví první konkrétní vzpomínka. Jsi maličký pavouček, ztracený dítě, který... ztracený dítě v tom cizím novém světě a cítíš tu ohromnou palčivou emoci té ztracenosti. A najednou něco, jako kdyby si té ztracenosti všimlo a natáhne se to skrz prostor a čapne tě to a přenese to někam úplně jinam. Nějaká věc, nějaká síla, částečně vědomá a přitom tak jako tupá a mechanická, si uvědomí, že jsi ztracený a nabídne ti místo, kam patří ztracený věci. A dalších pár obrazů, který uvidíš, jsou i klec, do který tě zavře nějaký fousatý pán. Řady a řady polic, na který tě umístí, na kterých tvoje polička je. Z té poličky vidíš skrz okno na něco, co ti matně připomíná vlakový nádraží. Vidíš velikánský lustr a vodní hladinu, která se leskne pod ním a pod tou hladinou vidíš blištění kolejí. A na tom okně, skrz který se koukáš, vidíš pospátku napsaný nápis, který mu nerozumíš. Jsou to nějaký runy z cizího světa, který nedokážeš přečíst, ale ty jako Galvin, zároveň, když se dokážeš dostat Galvina do té vzpomínky, tak si uvědomíš, že je to pospátku zrcadlově z druhé strany napsaný nápis ztráty a nálezy. A vidíš taky postavu, která za tebou chodí tě navštěvovat. Je na tebe hodná. Mazlí se s tebou, hladí tě, nosí ti jídlo a krmí tě. Je to otrhanej temnej elf, kterýho bytostně nenávidíš. Ale přitom je to tvůj, je to jediný člověk nebo jediná bytost, která se k tobě jako chová milé. Bez ní už bys prostě pravděpodobně dávno nepřežil. Má zvláštní prsty. Místo prstů má šrouby a písty. Tam, kde v každém končí třeba tak jako na prvním článku a potom místo nich má vlastně do masa zaražený. To je takovýhle jako různý mechanický šrouby, písty, možná maličký klíče. Monkey wrenches. Druhá vzpomínka. Úplně jinýho tvýho já. Šplhá po ohromný kamenný stěně něčeho, co by moderní člověk mohl pojmenovat jako panelák, ale to by to připadá jako ohromný kamenný monolit. Bez oken, jenom prostě ohromná vysoký pilíř, stoupající kamsi do nebes. A pod tebou, ty utíkáš, prcháš, protože pod tebou je záplava, ohromný rozbouřený moře duší, neklidných duší, které se sápou potom z tom pilíře nahoru a nemůžou, protože jich nehmotný prsty se nedokážou zarývat do skulin v tom kameni a jdou po tobě, snaží se tě schvátit, vzít, vysát tvoje teplo a získat ten život, který ty v sobě máš a oni už dávno ne. A když se podíváš dolů zpátky pod sebe, tím rozloženým pohledem těch asi 12 očí, který máš, vidíš, že celá země všude daleko, vedle všech těch dalších monolitů, kterých je tady plno, je posetá tím s tím éterickým stříbrem těla z těch duší. A ty šplháš nahoru, vyšplháš se nahoru, kde je v tu chvíli, vypadá to, že tady probíhá nějaký představení. Nahoru, jak nahoře je klid, dole je peklo těla z těch jako neklidných duší, ale nahoře se pohybuje spousta lidí na vrcholku těla z těch obelisků. Jako kdyby všechno bylo v pořádku. Jsou všichni navečený v barevných kostýmech, vyprávějí si rozšafný příběhy. Ty se motáš mezi nima, mezi jejich nohama a snažíš se jim nepřekážet a pak tě najde nějaká stará žena uležená, ležící v posteli. Vezme si tě do dlaně a ty pochopíš, že její záměr je přátelský. A řekne, duše má uvada každým dnem. Lež srdce mé plesá, když utkvím na tobě pohledem. A ten rým je záměrný, něco v tom rýmu na tebe zapůsobí, ale dokážeš přesně vyjádřit, jako co. Poslední vzpomínka týhletý... Můžeme ten rým slyšet ještě jedno? Jasně. Děkuju. Duše má uvadá každým dnem, leč srdce mé plesá, když utkvím na tebe pohledem.
poslední vzpomínka téhle tvý součástky je, jak téhle ženě svýma dlouhýma pařátama zčesáváš vlasy, ona se dívá do zrcadla a říká ti, jak moc je ráda, že tě našla. A jaké je to krásné mít, mít opravdového kamaráda. A poslední vzpomínka, kterou máš, je lemovaná výbuchama dělostřelby, palby z kanónů, z pušek, revolverů, slyšíš řezání, kousání čepelí do masa, příšerný řev lidí, kteří vidějí věci, na které jejich oči nejsou a nikdy nebyly připravený ani vytvořený. A pak vylezeš z kapsy, slyšíš tlukot něčího srdce, buší jako o závod, jsi přepený přímo na tom srdci. A máš dojem, že to srdce si musí každou chviličku přepnout, prasknout a zastavit, ale potom se konečně uklidní. Nějaká ruka tě vytáhne z té kapsy a vidíš ohromný obrys další runy, který ty nerozumíš, ale naučil ses jí uctívat a vzývat jako symbol bezpečí a práva a síly. A ty jako Galvin víš, že je to číslo 33. A pod ním je zašlá zakrvácená nášivka se jménem Bukaru. Buckar OO. Anglicky Buckaroo. Ale asi mu říkám Bukaru. A vidíš usazenou tvář toho člověka, který na sobě ten odznak má, či tu rozklepanou ruku, ve který tě drží, vidíš zákopy, ve kterých jste prostě zasypaný hlínou a kusama šrapnelů. Všude okolo vás prostě jako je totální vřava. A vy jste tady na tom maličkém koutíčku, kousíčku klidu a ticha, se na tebe kouká a v těch tvých očích hledá jako oporu a pomoc a sílu a ty mu ji dáš. Pohledíš ho po prstu jedním z těch svých lupatých nožiček a on říká spolu to zvládneme, kámo, že jo, my to dáme, my to přežijeme, že jo. A ty ho hladíš tu nožičku a snažíš se mu dodat důvěru, protože jste spolu prošli peklem a není nic, co by vás mohlo zastavit. A pak se probudíš, protože dostavník zastavil. No tak, mám je. Kde jsou? No jedna je na místě, které by tě asi mohlo zajímat. Rafi, ne. Teda spíš, promiň tebe, Clinte, ty seš tady, já jsem tak úplně zmatený, promiň. Kde se vyskytujou tvoji kamarádičkové? Kruzně. Choděj. A tak. Proč? Kde jich je hodně najednou, nebo aspoň třeba někdy bylo hodně najednou? Jak je to s tím bunkrem? No, tam někde, no. Tak si uděláme vyle do bunkru. To je jeden, kde jsou ty dva? Myslíte, že má Vermisian nějaký ztráty a nálezy? Pravděpodobně. Příska by věděla. Oh, yeah. I nebe by věděla. Protože je to jeden z těch nejslavnějších průšvihů, jaký se ve Vermisianu stali. Ztráty a nálezy je oddělení, který je na Gap Station. Bylo vystavený a začarovaný tak, aby do sebe spontánně natahovalo jakýkoliv věci, který člověk na Vermisianu ztratí, aby se všechno, co se jako na Vermisianu, když vám vytratí klíče nebo peněženka, tak se to automaticky... Hrozně praktický. Mega praktický. Já s tím souhlasím. Tak se to automaticky přetáhne na tady z toho centrální území ztrát a nálezu. Když se ztratí člověk ve vlaku. Blbý, no a bohužel se tak jako trochu začaly ztrácet jako věci občas i za hranicema Vermisianu a věci, které byly ztracené možná v trochu jiném slova smyslu. Má. Tak tam musíme taky. No a říká někomu něco z vás les obrovských obelisků, na jejichž vrcholu jsou barevně oblečený lidi, co se veselej a hrajou si divadlo a tak. A dole pod nima je miasma, marasmus, nekonečná duší. Říká vám to někomu něco? No a nebude to věř. Nebe pravda jako věř. Bylo to cool a původně jsem si říkal, že vás pošlu do věže, ale tohle to není věž. Nemáme čas na to jít do věže. Nemáme budget. Nemáme budget, přesně. Mně tohle něco říká, nebo ne? Ne, ale tvoje smetka zamručí výšiny. Teda ne, že bych věděl o tom, že by se tam dělali nějaký roje nebo něco takového, ale vysoký obelisky, jo. Výšiny. To je kde?
Dole. Dole. No tak, to abychom asi začali tím Vermisiánem, ne? Jo. Co z toho je nejblíž? Bunkr? Nebo ani náhodou. Bunkr je hodně dole, si myslím. Bunkr je hranice. Nice. Ty vole, kam jdeme, okay. Ne? To je Tour de nejlepší lokace v srdci, Pavle, tohleto. Co? Což to? Říkám, že ta kampaně Tour de nejlepší lokace v srdci. Co jsou to moje osobní favoriti, jako? Nice. Super. Nice. Já jsem teď maličko meta, jo? Já jsem fakt hodně před dnešníčkem jako přemýšlel, jak to uděláme. Teoreticky je jakoby efektivní pořadí, jak tyhle ty lokace navštívit. Já mám mapu Vermisiánu. Máš mapu Vermisiánu, přesně tak. My máme mapu Vermisiánu. Gapstation není tak hluboko, ne? Cože? Gapstation není tak hluboko, ne? Ne, Gapstation by byl ten nejbližší bod, který je... Takže ty pavoučci jsou vlastně chronologicky možná? Nestačí, abychom... To nebylo chronologicky. Takhle, chci se říct, jako. Teoreticky, kdybychom jako jeli jako na vzdálenost a jako na hloubku toho srdce, tak Gapstation je určitě jako nejnižší hloubka výšiny, což byste měli matný tušení, že výšiny jsou přeci jako, to je totiž útočiště. Jedno z mála útočiště na druhý nebo třetí úrovni, teď si nejsem jistý, pak se podívám do poznámek. Akorát výšiny jsou totiž byl jako alfrisky projekt de facto paneláků. Jsou to jako fantasy punkový paneláky. Nikdo z vás neví o tom, že by dole měl probíhat nějaký marazmus duší a nikdo nevíte o tom, že by se nahoře měly dít nějaký ré. Je to prostě útočiště, který vypadá jako velikánský obelisky. Ale OK, odpovídá to. Tak je to vzpomínka, taky to může být hodně dávno. Přesně tak, jako who knows. A pak samozřejmě bunkr je jedna z těch, upřímně asi neznáte, o bunkru jste všichni jenom slyšeli a nevíte o nikomu, kdo by se dostal za bunkr, pokud víte, tak za bunkrem už je jenom hromada zákopů a linií, kde různí žoldáci a především ohaři držejí zpátky cokoliv, co ze srdce vylejzá ven a pak už je pravděpodobně jenom srdce jako takový. Cool. Na druhou stranu, kdybyste si, jako ono když dávalo by samozřejmě smysl to vzít nějaký popořadí, protože čím hlouběji jdete, tím horší to tam bude. Můžeme začít úplně fresh. Ale jako kdybyste chtěli to vzít libovolným pořadí, tak to můžeme zařídit, protože jako jestli vás něco zajímá víc a chcete se začít tím, klidně můžem, ale i vy jako postavy budete chápat, že čím hlouběji do srdce jdete, tím je to nebezpečnější. Pojďme, takže volíte si jako obtížnost. Počkej, ale neznamená to, že čím prostě budeme nejhloubší, budeme úplně nejvíc jako dojebaný vlastně. Já, potom je ta hra, ne? Já, no, dobře. A mezi tím si můžeme odpočinout. Můžeme odpočívat mezi tím. Možná. Hele, nestačí, abychom vlezli do toho metra a ztratili se. Technicky to metro vzaté. Už nefunguje, ne? No právě, ale funguje ty ztráty a nálezy, ne? Jak se ztratíš? No když nás nepovedeš ty, ale třeba já. Ale když víš, kam chceš, tak seš opravdu ztracený. Tak když si dáš třeba nějakou pásku přes oči, zatočíš se, vyrazíš naslepo. No a pár rund chlastu. A nebo to můžeme prostě dojít, ne? Teď Tříska ví, kde to je? Já vím, že to existuje, nejsem si jistá, jak moc bych věděla, kde přesně to je. Tak jestli máš mapu. Gapstation? Jo, Gapstation vlastně, jo, a máme mapu, to je pravda. Je to na Gapstation. Pointa je spíš v tom, že Vermisián je extrémně nestabilní vír, podivný magie a metafyzických stavů. Já bych se nespolíhala na to, že když se tam někde ztratíme, tak... Tak se nastavit. Moc bych se na to nespolíhala. Na co? Na ztrátu? No. Po cestě se ztratit můžeme vždycky, já myslím, přesně, že se to stejně nevyhnutelně stane, ale... Tak. No. Byl by hezký, aspoň aby se tady dole, tady v srdci, aspoň chvilku na tyhle ty odporný, hnusný, náhodný magie dalo někdy spolehnout. Je. Jo. No. Když mi to potvrdíš ty, tak už to pravda být musí. Jo, já se v magii vyznám. No tak. Rozumíme. Tak jo. Myslím si, že teďkon pravděpodobně půjdete spát, protože jsme jako končili večer, ale první věc, co chcete ráno udělat, je vyrazit. První věc, co ráno chci udělat, je si koupit nějaký mega granát. Jo, prosím. Máš to připravený? Už? Víš? Zas to dohromady? Jo. Když tady ráno vyrazíte za svou první snovačkou, je něco, co byste v Derliktu chtěli si najít, zařídit, zeptat se, koupit si, províst?
Nějaký vybavení. Kubo, co by si rád pořídil za vybavení? Myslím, že jakože se dohodneme na nějakým srazu a Clint vyrazí prostě. Rozchod. Něco si musím zařídit. A už to bylo. Spíš jako se vrátí na ten sraz. Clint jde, jako má takový jako mírnej, drobonkej, potmešilej úsměv. A nese si takovou jako dřevěnou krabičku, jo, kterou takhle opatrně tak jako nese. Když se máte zeptat na to, co to má, víš? Co? Co to máš, Clinte? Masivní granát. To je paráda. Nevím úplně, jak se používá. Ten týpek trošku byl divný, když mi ho prodával, ale snad to bude sranda. Chceš mi dát nějakou jako specifickou vizáž? Víš, jako jo, že jo. Vlastně... Myslím, že vypadá jako, že má pyramidky jako, víš, jako, že, jako ty šrapnely, mm-hmm. jo? Jako pyramidky na takových těch metaláckých, jako, yes. Ty trojhránky a vypadá prostě takhle. A nahoře má velmi komplikovaný zařízení, který se má spouštět. To není, vytáhni to, ale musíš něco jakoby potočit, zmáčknout a hodit, jo? A ještě úplně nevím, jak se používá. Možná říct nějaký zaříkadlo bych klidně, jako, jo, že to má nějaká jako magická pojistka jo, jo. Prostě. Je to tady napsaný, mám a takhle vytáhne takový papírek a uloží to zpátky do toho, do té slámy, takhle to vloží nějaký ty tašky, nějaký batouc tam zloží a moc do mě nedrkejte, jo. Tak když zakopneš a spadneš. To tady píše se, že to by neměl být problém. A to spouštění... Tak aspoň všichni... Nějaký kapsy, na to přijdu. Tak aspoň všichni uvidíme, co to je. Smrt. Někteří z nás by chtěli dál žít, víš? Já chápu, že pro tebe je to očividně jako nepochopitelný. Co tím chceš říct? Já myslel, že celou dobu říkáš smrt. Smrt. Zmrdonož? Takže v první epizodě, když nastoupil na toho velikánského borce, tak si slyšel: viděl jsi někdy zmrt? Tváří v tvář. Možná proto byl tak zmatený, možná to slyšel taky. Ještě někdo v Dereliktu něco? Já, ale klidně začni. Já bych chtěl sehnat nějaký takový lahvičky skleněný, ideálně. Ano. Prázdný. Dobře. Tři třeba. Třeba tři. Moudrý, jasně, ok. Třeba tři takovýhle skleničky. Rozdělený podle velikosti, co, podle tak. Toho, co popsal Galvin. To bych chtěl a chleba mm-hmm. na cestu. Mm-hmm. A polívku do sáčku. Polívku do krabičky, do termosky. Do krabičky. Do krabičky. Rafi taky přijde s dřevěnou krabičkou. Co tam máš? Co tam máš? Takhle prokapává ten olej. Dobře, Přísko? Já si jenom chci vyměnit svůj... my budeme možná putovat, ale já bych asi byla radši schopná nás léčit, takže asi vyměním svůj kompas za nějaký obvazy, abych mohla léčit stres v krvi, takže kdybyste potom někdo byli zraněný v krvi, tak ne rány, ale stres. Obvazy a ty herbální nějaký nálevy a podobně věci. A mám ještě jednu věc, ale jakoby, já nevím, jestli pro mě to je ještě relevantní, ale už jsem se asi podívala na ty vzpomínky na to srdce. A samozřejmě. A možná bych chtěla vědět, co jsem tam viděla. Možná přesně ve chvíli, kdy si dáváte ten sraz, zatímco se Clint chlubí s granátem a Rafi se chlubí s polívkou. Teda na světě, no ne, na srdce. Sorry. Říká se, že tyhle granáty používali ve válce. Starý 150 let. Ale pořád vypadá funkční, co? Tak Tříska má takový jako polo přítomný pohled, když přesně vzpomíná na tu vzpomínku, kterou teď jako má v sobě. A začínáš trochu chápat Simon, když jako jaký bodylit to udělal, že vážně je těžký. Jako si v sobě ujasnit, že ta vzpomínka patří někomu jinému a ne tobě a zároveň cítíš všechny ty emoce, jako kdyby tvoje vlastní byly. Mm-hmm. Díváš se na místo, o kterém víš, že je svěceno. Je to starý možná zámek, možná hrad, nějaká taková jako pevnost vystavená na útesu.
pod kterým se leskne hladina a v té hladině se odráží hvězdný nebe, na kterém není žádný souvězdí, který by se znala, a nahoře na tebou není žádný nebe, který by se v té hladině mohlo zrcadlit. Mm-hmm. A celý to svěceno, to místo, to, o kterém jako víš, že nazýváš domovem, je v něm plno tvých přátel, přítelkyň, ale když už ne rovnou přátel, tak alespoň spojenců, kolegyň, dalších mm-hmm. prostě členek tvý kongregace. Celý tohle místo je v plamenech. What? What the fuck? A ty klečíš na kolenou a pláčeš, protože je to tvoje vina. Je to pomsta za to, co jsi provedla. Ale kdyby si měla šanci to udělat celý znova, tak to uděláš celý znova. Stačí ti to? Bylo by to v pořádku? Jsi víc zmatená? Výborně, připravil jsem si udělal svoji práci. Každý game master by měl aspirovat na to Zuzku zmást. Je to těžké. Tak. Pavle, můžu se zeptat? Mm-hmm, jasně. Protože jsem stále idiot. Když bych... Idiot, oh no, oh. Pardon. Me and the debil. Pojďte, shopping, sraná. Když mám ten stres v mysli a jsem tady mm-hmm. prostě v dereliktu, můžu si ho někde tady prostě zbavit? Ano, jo, to je přesně, stres v mysli jsou přesně ty věci, kdy si dáte jako pár pivek, mm-hmm. Necháte si udělat masáž nebo něco mm-hmm. prostě a zbavíte se toho. Budete to znát i zdroje, respektive. Jako já ti můžu a když prodám to umělecký dílo? Tak si budeš házet kostkou toho uměleckého díla. Co znamená to, že prostě prochlastáš jako sošku prostě, kterou kolik si dostala od lesku. 5. Takže když si vymažu, kolik bych si vyškrtla za zásob? Řekneš kolik, to si, jo, to by si šmarja, to by si zhodila kostkou, víceméně mm-hmm. asi. By si řekla jako... A počkej, ze zásob, počkej, ze zásob. Ty jsi říkal, že... Jo, takhle jasně. Jasně, buď to například, buď to vezmeš čtyřstěnou kostku za to umělecký díl, který máš odlisk, mm-hmm. který má hodnotu čtyřstěný kostky. Tomu rozumím. Utratíš ho, hodíš tou D4 a to odečteš od kostesu. Když bych měla utrácet ty zásoby, jak tak to, si jak dáš tu D4 zároveň do zásob a odstraníš si ji z toho, z té mysli. Vlastně přehodíš ten, vezmeš kostku libovolnou, a nahodíš to číslo na kostce a ten stres si odečteš z mysli, ale přidáš si ho do zásob. Mm-hmm. Čím vyšší číslo hodíš, mm-hmm. tím větší je šance, že nás nedostaneš jinou ránu mm-hmm. do těch zásob. Počkej, tomu nerozumím. No, takže vlastně jako já si jenom prohodím, takže si můžu jako jenom prohodit stresy mezi zásobama a mysli. No, nejenom dostáváš stres, takže možná dostaneš ránu, akorát bude do zásob a ne do mysli. No jasně, ale jako když hážím ránu, tak se počítá ten stres přece jako kompletní, ne? Takže je to vlastně jedno. Jako potom. To jo, ale ve chvíli, kdy vezmeš ten zdroj, například od té lisk, tu umělecký dílo. Ne, to chápu, já se snažím tím... pochopit těma, jak fungují ty, když platíš těma zásobama, vlastně, ale dobrý. Ta nevýhoda je, že tím vlastně vyvoláváš ten můj hod, protože si zapisuješ stres do zásob, takže já budu házet, takže možná dostaneš ránu. Takže vůbec nechápu, proč by jsem to měla dát. No je to většinou nouze, když nemáš žádný zdroje, že? Počkej, jestli házíš D4, tak já tě můžu léčit D4 taky. A nemůžeš, ty mě mysl nevyšetříš, ne? Látat můžeš i mysl, mm-hmm. i... Ano. Jo, a rád na to nemám nástroj, takže to bude D4. Tak. Takže si můžeme se tam v hospodě a pokecat. Přesně. Ale takový vásen. Takový vásen stále. Můžete mi ještě u toho zavázat nějaký to, já pořád krvácím. Tak mohla, poprosu. To je fakt, ty jsi krmil vlastně tu kytičku, viď? Je to? Máš ty bobulky pro sebe? Když se chceš popovídat, tak to nemůžem. No jasně, tak jo, tak se chce popovídat. Wow. Ale teda je to tak, že kdyby použila tu sošku, tak místo do zásob to bere ta soška. Ne, jo, jo. Máš zdroj, který má hodnotu D4. Jo. Můžeš ho prodat, vezmeš hodnotu D4 a hodíš ji a odečteš si to od toho stresu, který si chceš léčit, jako službu. Platíš za službu. Já myslím, že to stejně budu muset dělat, tak já jich mám 5 a jako já potřebuju je prostě nějak jako srazit trochu, protože jako dohromady já mám 8. Mhm. Takže to srazit prostě tam. V prdeli. Jako jinak víceméně příští, jako bych pravděpodobně příští rán, jako stres by znamenal rána. Právě. Takže jako já si myslím, že my si popovídáme a já ještě budu prodávat, takže to jako...
Tak to pojďme udělat. Tak Zuzko, hele, já nejdřív hodím, já hodím, ať jenom víme, jestli prostě... Jdeš do hospody prodávat cožku? Ne, jdu do hospody povídat si se Zuzkou. To je její hod, ne? Já musím nejdřív hodit, jestli to vůbec to je její hod a chtěl bych tu scénu. Já vím, já jsem chtěla hodit ty kostky a pak bychom se dali tu scénu, jenom aby jsem věděla, jak jsme na tom. Já ti to můžu hodit, já to můžu nejdřív hodit. Dobrý, já jsem hodila jedna, takže cokoliv, co hodíš, je lepší než já. Já to dělám. Dobře, chápeš? Ano, právě. Znamená, že možná hodím víc než jedna. Plus ona jako ještě takhle, Zuzka musí hodit jako na tu akci. Jestli to nahodím. Takže ona možná dostane stres samozřejmě. Jako nejjednodušší způsob, jak se léčit, prostě je prodávat zdroje. Od toho je máte. Jakoby, jestli máš hodně zdrojů, tak je zaručeně nejlepší prodávat ty zdroje. V tom, tu chvíli se potřebuje uchýlit s tím jako rezervním. Bude to dobrý. Základ. Látat. Předpokládám, že tohle není ani okultní, ani divočina. Ne. Co špatného by se mohlo stát s dvěma kostkama? No, maximálně tě hodím, maximálně se mnou popovídáš, to budeš z toho špatná. Nice, ok, dobře. To znamená, vylečíš jí 4, D4 stresu? 2. To lepší než jedna. To je lepší než jedna. Ale mě by totiž hrozně zajímalo, o čem si vaše postavy budou probávat. To by mě zajímalo, o čem si budou probávat. Musíš mě nějak pepnout teda tím pádem. Jak si s ní chceš ulevit od stresu? Můžeme pít na baru? Jo. Tím, co ostatní jdou nakupovat. Máš tady docela pověst? Já? Mně přišlo, že ty tady máš docela pověst teda z toho, co jsme viděli minule. No tak já mám pověst mezi specifickou skupinou lidí, která si myslí, že tohle je velká věc. No tak já si tě samozřejmě pamatuju tam od nás. To jako ty seš docela velká věc pro některý, no. No, pak si odešla. Jo. Sem dolů. Ty jsi taky odešla sem dolů. Velmi uvolňující konverzace. Sorry. Kooperující pacient. Značně. Terapie. No ne, já jenom, že tě tady asi dole nikdo neznal, ne? Najednou všude, kam člověk vejde, tak to je rohatá. Jo, no, tak prostě věci se dějou a když se věci dějou, tak to lidi zajímá, no. A tak proto mám nejistý pochopení. Když se tak jako, že jo, já myslím, že není nic horšího, než když prostě jenom sedíš a nic neděláš a nemáš žádný cíl v životě a všechno je prostě tak jako stejný každý den a nic se nemění a prostě tak, jako to bylo tam nahoře. Takže to, co od něj budeš chtít výměnou za tohle, je co, aby všechno bylo pořád jiný? A nebo aby tě to neštvalo? A mě to ani neštve. Já jenom prostě... Já bych asi jenom chtěla, aby jako... Aby prostě přišel nějaký pocit, který by zůstal. A který by tady byl a který by měl nějakou hodnotu. A prostě... Nevyšuměl, protože cokoliv, co máš, tak po čase to začne být prostě nudný. Jako, když jsi šťastná, tak to po čase začne být nuda. Když jsi naštvaná, tak to po čase začne být nuda. Když jsi naštvaná, tak to po čase začne být nuda. Prostě, kdyby to vydrželo, kdyby prostě jeden, je úplně jedno, jaký z těch pocitů zůstal, prostě čistý, a silný a takovej, jako když ho cítíš úplně poprvý, když přijde, to je ono. Co strach? O, strach je taky dobrý, jo. Tak jestli jdeme úplně dolů do srdce. Jo. Možná jsi měla zajít na bazar a prodat svoji apatii. Co, já nevím, no, jestli by si ji někdo koupil, ale je pravda, že když si koupili Galvinovu čest, tak... Jsi možná koupí ledacos. Víš, co se stalo s tvýma rodičem? No, vím, co se stalo s mýma rodičima, no. Víš, kde teď jsou? Cože? Víš, kde teď jsou? No, to nevím, kde teď jsou. Ty jo? A kde teď jsou? Přemýšlím, jaký pocit by ti to přineslo. To mi říkáš jako Zuzka, nebo mi to říkáš jako... Jako tříska. Jako tříska.
No to mi řekni ty, jaký pocit by mi to přineslo? Tak si představ své ubohý rodiče, jak živoří v rudé uličce. Jsou celý věže pro smích. Je to lepší? Cítíš něco? Napiju se, neřeknu nic, ale kdybys mě voskenovala. Ano, skenuju. tak víš, že jsem smutná. Mm-hmm. Což je dobrý. Děkuji. No. Okay. No, tak to jsou dva vylečené stresy. Bytko, chceš ještě prochlastat nějaký umělecký díla? Jo, ještě jednou bych zkusila. Tak, tak se zbav jednou uměleckýho díla, hoď si tou kostkou a to se odeští od stresu. Ty smrtě žádná jednička, rozumíš? Mhm. Tři! Jo, pane, jo, hezky, smrt. Měla umělecký díla jenom zase čtyři, protože jsi čorka. Krasce nemá. Já jdu prodat to, co jsem vylutil z toho temného alfa, co jsem shodil do toho průsmyku. Vole, aha, jo, to je D4. D4 smetí, ano. Jo. A jdu si to vyléčit v krvi. Mhm, ok. Super. Pak budeme ready, pak můžeme vyrazit. Ok. A štěstěnu si říkal, že prostě jenom ránou se zbavíme. Takhle, co máš, jasně. Štěstěna to musíte mít někoho, kdo dokáže jako manipulovat osud. Ok. Takový lidi se najdou, jenom asi ne, zrovna prostě v derelitu. Jasně, pojď. Cool. Ok. Takže. Jste připravený vyrazit na Sump Station. Já jsem předtím, omlouvám se, řekl špatně, Gap Station je jiná stanice. Sump ano, Station. Ano, mám mapu. Neboli jímková stanice asi, ale nebudeme, ty jména necháme anglicky, Sump Station. Takže vyrazíte. Vyrazíme. Malostranská. Je mi samozřejmě jasný, že nemáme žádnou jako mapu srdce, na kterou byste se mohli podívat a naplánovat si cestu, ale je nějaká, jako máte nějaký nápad, jak tu cestu udělat si jednodušší, nebo kudy to vzít, aby... Zas musíme vypravovat. Ne, jako, jenom přemýšlím, jako, jestli jako, prostě jdete podle nejbližší ukazatele prostě směrem na Sump Station. Po kolejích. Po kolej? To metro je nějaký zmatkářský, nemůžeme se někoho zeptat na cestu. Není tady v dereliktu někdo, kdo by nám mohl poradit osude. No. Tak Carter samozřejmě prolezl. Ale Carter vám, jako, když se zeptali Carter, jak vám jako poradí rád samozřejmě. Připlete k tomu spoustu historik ze starých dobrých časů. Před vermi se já nevím, vás samozřejmě varuje, ale jako nejistější způsob, jak se dostat na Sump Station, jako za něj, nebo takhle, ten nejpřímočařejší, je prostě Vermisiánem. A na to potřebujete dojít do jiné stanice, která se následně napůl z ní lince, což je ta stalinka, na které ty stanice jsou, napojou a nejbližší z nich bude Green Station, na který jste už ostatně byli, chytili jste tam toho karnevala. Je to tak. Takže to je jako jedna varianta, vzít to tudy. Druhá varianta je... No tak tam máme už mostík, ne? Mm-hmm. Takže můžeme prolít zase tím odporným krkavčím průsmykem a... To je jednoduchá trasa na Green. Tam to známe prakticky. Na druhou stranu znamená to jako procházet Vermisiánem a to je extrémně jako volatilní místo. Je tady samozřejmě ještě jako druhá trasa, která vede přes... Podívá se na Clint a... Carium. Yes! Je to... trochu oklikou, ale mnohem bezpečnější se říká. Tak jdeme přes Carium. To bude docela zajímavý, Klinto, co? Vrátit se tam. Jako zbalí tu mapu a nenápadně splyne s dekorem místnosti. Díky. Už je pryč. Carter se vybrdí jako Batman, ale z pozor ho slyšíte klepání jeho nohy. Clint přepne do Selky Teenage Boy Dream módu. Zapálí si cigáru, postaví se koknu. Asi nemáme na výběr. Ve Misiánu by nás něco akorát zabilo a v Kariu dost možná není už vůbec nic. Dobře. Proč přesně je Carium signifikantní? Ale protože tenhle ten chytrák, když tam byla místní vesnice v nebezpečí, tak než aby jsme tam mohli společně zaběhnout a všechny zachránit, anebo aspoň třeba hrdině zemřít, zatímco jsme se snažili,
tak mě zadržel a sám sebe všichni tam pomřeli. Jenom díky němu. Skvělá práce. Nemáš zač. Wow. Nikdo nikdy neříkal, že to je dobrý ohas. Dobrý. No, tak dobře. A budeš v pohodě. Jo. Takže jdete přes doly, přes Kárium. Jo. Je mi dobré. Tak jo. Myslím, že rychlá... rychlá poznámka s tím publiku. Myslím si, že pravidla pro expedice následně budeme používat extrémně flexibilně. Proto, aby jsme stihli ty zajímavější části. Možná se občas navrátějí, ale dneska zrovna si myslím, že to nejzajímavější se bude dít nikoli po cestě, ale až na těch místech, kam nás ty cesty zavedou. Takže s raním rozbřeskem si nakoupíte pár granátů, dáte si pár pivek. Dáte si jej polívku, nahodíte batohy a vyrazíte... Je něco, co bychom měli vědět. Chcete to říct celé třídě? Vy dva? Já to nechci říct někomu. Já jim polívku. S raním rozbřeskem. Doufám, že nám killer potom jako amplifikuje jejich mikrofony, aby jsme to... Tak jsme si nic neřekli, to prostě jenom. A brzy dopoledne vyrazíte s jenom Kárium. S tím, že obloukem okolo týhletý, okolo tohle z toho bývalého útočiště se následně můžete dostat až na Sump Station. Můžeme to říct, smějte mě, ale... Ne, Pavel řekl s raním rozbřeskem, prostě. A nikdo se toho nevšímal, že mi se zkoušel. Tohle stůl má vážně specifický vibe. Tady je prostě nějaký podle mě chybí kyslík nebo je. Rozpadlo se to. Tak jo, tak jo, můžem. Já promiň, Je čas. Je čas být vážný na okamžik. Kárium by mělo být vážný, jo? Jo. Já jsem to prostě vážný. Dobře. Tak jo. Cesta do Kária vám... Si teď budu dát strašně moc pozor na jakýkoliv slovo, který řeknu. Cesta do Kária vám potrvá 2 dny. Je to na jedno přespání, ale... přiměřeně pohodlná cesta, většinou prolejzáte různýma jeskyníma, průrvama, spouštíte se po stěnách do hlubokých kaňonů s mělkýma říčkama. Na cestu si svítíte loučema a lucernama, čas od času pomáhají nějaký ty fluorescentní úhoři, který vlastně se prosmíkávají tou říčkou pod váma a svítí vám na cestu. Kárium je... bylo útočiště je vystavěný v jedné takovýhle hluboký rokly, vlastně nalepený na dvou stranách tohoto z toho kamenného průsmyku vlastně, skrz který takhle tahle ta 2 stopy hluboká říčka. Sledujete proud tohoto z toho potučku spíš než řeky. A ve chvíli, kdy Clint a Nebe už tušejí, že před váma někde zhruba byste teďkon vlastně měli být schopný vidět světla Kária z dálky, tak ta říčka končí. Nekončí v nějakém rybníčku nebo nikam nezatejká, nikde se nerozpouští do žádné praskliny. To koryto končí a ta říčka přestává být a existovat. V bodě, kdy se z toho koryta stává brázda. Ten kámen je roztavený. Nejdřív ve tvaru šlépí její bosejch nohou, z níž každá má 7 prstů. Kráčí ty stopy dál tím korytem. Ta voda se nejdřív okolo těch stop takhle jako rozplývá, jako kdyby nějaký magnetický polo odpuzovalo a pak se postupně rozprostře jako takový cákanec. A ačkoliv neustále přitýká další a další voda, tak žádná nepokračuje za tuhle hranici. A jak tu brázdu sledujete dál, tak se z těch stop stávají čím dál tím takový prodlouženější cáry, až nakonec to vypadá, jako kdyby někdo protáhnul kulovej blesk dnem týhletý rokle. A potom před váma ve světle vašich lucerna na pochodní se objeví to, co zbývávalo z Kária. To, co teďkon zbývá z Kária. Dřív jste měli takhle tu soutěžku, co já vím, takových
50 metrů širokou, na každé straně na té skalní stěně přilepený domy až úplně dolů vlastně ke břehu toho potůčku. A teď to vypadá, jako kdyby tou soutěskou prošla nějaká síla, která roztavila kámen, sežehla vzduch a tlakovou vlnou všechno rozmázla. Ale přitom ne takovým tím explozivním způsobem, spíš jako kdyby někdo vzal ruku, zabořil ji do reality a udělal ty všechny budovy, stíny zůstávají nalepený v prostoru, tak takým zvláštním způsobem, jako když koukáte na objekt rozložený, který dává smysl jenom z určitý perspektivy, ale když se jenom trochu nahlídnete stranou, tak se vám ten obraz rozpadne před očima a přestává dávat smysl. Trosky domů tam ještě pořád jsou takhle rozmajznutý v té nereálné perspektivě. A potkáváte lidi, nebo respektive to, co z těch lidí zbylo. Jsou to většinou v postavě, který vypadá jako, že právě před něčím utíkají, většinou přesně pryč od vlastně epicentra toho koryta. Jsou už dávno nemají kůži nebo maso, jsou trochu jako sopečný sochy z zakonzervovaný sopečným popelu, jako v Pompejích. Ale na jejich tvaru je něco špatně. Jsou jako kdyby je někdo zatavil do tohohle z toho popela v procesu prošťovování skrz nějaký nereálný síto. Vidíte část člověka, který právě před něčím utíká a jeho ruka se tak jako rozstřelí do prázdna v takových cákancích, jako kdyby přesně v tu chvíli něco v něm, nějaká síla explodovala ven. Takovej trošičku glitch. Jako když vezmeš třešeň a rozmáčkneš jí a v tu chvíli, kdy ta šťáva tryská ven s tím gejzírem, tak ji zmrazíš a zatavíš do popela. A tyhle ty napůl běžící, napůl se schovávající a napůl explodující sochy jsou takhle zatavený podél tohohle z toho koryta. A další vidíte v těch zbytcích těch domů, někteří jsou přesně takhle rozkrájený v té realitě, vidíte lidi, kteří jsou vlastně takhle, jejich štěla se nacházejí desítky metrů od seba, pouze z určitýho úhlu pohledu dávají smysl a potom jako kdyby něco vzalo jejich realitu a prostě rozložilo na kusy. Clint poprvé vstupuje do tohoto místa. Rozpálený cigáro nepřikládá k ústům, ho nese v ruce. Víte, jak se člověk stane ohářem? Ne. Já jsem tak před 10-15 pulzama přišel semka dolů. Rovnou z ostrovu. No? Babička mi zabalila pytlík, řekla, běž do věže, tam vyděláš prachy. No tak jsem vzal pytlík, přijel jsem sem a někdo mi řekl, jo, prachy ve věži, jo, to není ono, jo, dole. Dole v srdci najdeš prachy, jo? Tak jsem přišel do dereliktu a že tam můžu sehnat nějaký věci, které můžu nahoře ve věži prodat, jo? V postraní ulice ležela mrtvola. Tak jsem si řekl, no tak to je super. Vezmu mrtvolu, proberu ji, něco prodám. Týpek na sobě měl tenhle ten, prostě ukáže ten odznak, jako jsi řekl, to je pěkný, hezký kabátek, hezký overall. Tak jsem se ho nasadil. A pak jsem si už nemohl sundat. A postupem času se mi do hlavy začaly lít takový jako vzpomínky, jo? Jo? Na věci, které jsem nezažil, jo? Na nějaký války, jo? Na nějaký boje. A lidi najednou se ke mně začali chovat s respektem a začali ode mě očekávat věci, jo? A já jsem jako neměl na výběr. Tak mi řekněte, kdo má kurva právo mě posílat semka, abych tohleto přežil, ukážu tu zpustošenou realitu kolem sebe. Kdo má kurva právo? Nikdo z nás netvrdí, že má někdo právo tě někam posílat. Já jsem to kurva nechtěl. Když jsem utek a snažil jsem se to sundat. No, nešlo to.
Tady by nikdo nic nezmohl. Přesto mám pocit, že je to moje vina. Já jsem se mohl přijít dřív a ty lidi mohli utéct. Přijet nějaký tý zastavený tam v čase tý realitě. Já říkám vám, jsem špatný člověk obklopený ještě horšíma lidma. Když nějaká skurvená diktátorka, jsi feťák, taky feťačka, ty vole, ani nevím, co jsi. Celý to dostanu. Jsme pořádnou urážku. Kurva, proč vám to vykládám? Lítost. Chceš od nás lítost? Nevím. Tak se kurva schop. A jdeme dál. Podle mě je důležitý, aby to byla jako tvoje vlastní volba, jestli chápeš. Tohle to souhlasím, vlastně jsem za mě na výběr. Příště, až něco takového způsobíš, tak to aspoň chtěj. Je to lepší, fakt. Je lepší jít tou cestou, kterou chceš ty, místo aby ses nechal táhnout jako kamínek v Bystřině. Buď kurva, ale podle sebe. Jo? Ještě by dvě máte nějaký chytrý rady? Třeba mě si tu volbu vzal, že jo? Když jsme tady u volby. Jestli chceš se zabít, tak se můžeš zabít teď hned, jestli chceš. Nikdo ti v tom kurva nebrání. No, tak to je trošku něco jiného, ne? Jako zabít se tady versus jako zkusit sejmout tady jednu z největších bytostí, která žije v srdci. To je trošku rozdíl, ne? Super, tak to nebyla rada, což neřaděkuji. Ne. Díky. Co chceš? Chceš, aby jsme to vyřešili za tebe? Mám vyřešit tvůj problém za tebe? Myslíš, že já jsem si něco z toho, proč jsem tady dole vybrala? No nevím, vypadáš jako, že, že máš na výběr, ne? Tak... Ne, nemám na výběr, Klente, nemám na výběr. Dobrý, tak mě z toho neobvinuju, jo prdele, ne? Tohle stojí moje trauma tady. Já tě si čeho obvinuju? Ty si tady před nás postavíš a chceš, aby jsme vyřešili tvůj posraný život. Jako... Mohli byste se trochu snažit. Jako? Je mi to líto. Nikdo z nás netvrdí, že někdo má právo tě někam posílat. Já jsem řekl, že bys tady nic nezmohl. No dobrý, tak jo. No, nemusí to být celý o mně. Můžeme jít dál. Já to nějak zpracuju. Děkuju za vaše slova. Musíme teď trošku sešrotovat. Nabít. A pak vystřelit, že? No. Hmm. Kubo, jaký máš zvrat pro dnešní hru? Potkat na vlastní oči nějaký následky mých selhání. Myslím, že si zasloužíš novou schopnost. Dobrá, když jsme ale na tom místě, pojďme se tady ještě chviličku porochnit. Rafide. Procházíš mezi těma tělama, těma napůl explodovanýma tělama, až slyšíš z nich tenoučký úpění. Přistoupíš k jedný z nich, nějaký ženě, napůl v úprku a napůl v rozprsku. A cítíš, jak skrz, spoza vlastně toho jejího popelavého čela, který je příšerným kontrastu s těma nádherně dokonalýma sochama, který jste viděli u Nikodema, je tohleto je jako popelavá purózní, jestli je to český slovo, imitace
jakýkoliv podoby, kterou tady ten člověk měl. Nevidíš vlastně ani pořádnou tu podobu, ve chvíli začne pršet, počítá, že se začne pomečku rozplývat, dokud z toho prostě nezbyde jenom nic a voda tohle z toho jako nevodemela pryč. A spoza tohle z toho materiálu vidíš, jak se občas takhle prolne taková stříbřitá, šedivá substance. A občas se ta tvář, ta stříbřitá tvář za tohle s tou mozkou pohne a pokuší se dostat ven. Uslyšíš sten, který vyjde z úst. Vidíš, jak ta jedna natáhnutá ruka, kterou má takhle jako pohne těma stříbřitýma prstama. A pak uvidíš, jak se v té roztříštěné části toho těla pohne roztříštěná část její duše. Která se pokouší dostat ven z těch konstantních muk, ve kterých je uvězněna. Rafi sevře svůj meč. A roztříští tu ten zbytek toho člověka, co tam je. Ty sochy. Jo. Rozsekneš to jako, jako sníh. Z té sochy jedna půlka se zhroutí, druhá půlka odletí. A z toho řezu se začne vznášet takový popelavý smítka, jako když sněží černý sníh. A tahle ta duše, vidíš tu, no, většinou duše lidí vypadají, mají jako na sobě tu lidskou podobu a tady vidíš, jak je to přesně pokroucená, zmutovaná, jak ta, je to jako, kdyby ta duše napůl hořela takovým hodně pomalým, úporně trpícím plamenem. A můžeš mi do prdele říct, co to děláš? A ses posral? Já nevnímám. A vidíš, jak tahle ta duše se jako vyškrábe z té utnutý poloviny toho těla, začne se chytat tou jako jednou zdravou rukou, kterou má, čeho si jako takhle jako vytahovala ven. Rafici klekne a dá jí ruku. Chytne tě za ruku, vyškrábe se po tobě ven, osvobodí se ze zbytku té sochy a uslyšíš: děkuju. A pak se ti pomalečku začne rozpouštět v dlaních. Dokud se nevypaří úplně. Musíme je zachránit. Co? Koho? Jejich duše. Jsou uvězněný. V čem? Uvnitř? V těch sochách. A když tě rozmlátíme, tak utečou? Nebo to musíš udělat ty? Ty divnej týpku. Musím to udělat já. Šup, šup. Zachráň je, dík. A potom už odsud kurva vypadněme, ne? Začnu sekat. Postupně sledujete Rafida, jak jako popravčím způsobem obchází celkem třeba 100 lidí, kteří na tomto místě žili a postupně si jim stínáš hlavy, těla, paže. Pokaždý, když něco takový, pokaždý, když sekne, tak si klekne a vždycky takhle napřáhne ruku. Uh-huh. A tak to udělá u každý tý sochy. Uh-huh. Postupně dosekáš všech těch asi 50 těl třeba. A tvoje smetka tě u toho celou dobu pozoruje. A když skončí s tím posledním, jdeš jí, jak vlastně klečí uprostřed tý brázdy. Ukáže ti špičkou boty na tenoučkou linku, ze který se vypařuje šedo. Říká, pojď ukáže na ty sochy a říká: tohle neudělal anděl. Teda tohle udělal anděl. Ale ty duše, ne, ty duše měly přejít někam dál. Tohle je ten průser, který musíme spravit, Rafine. Když lidi umřou, musí totiž kurva umřít, chápeš? Jinak se začne dít tohle. Jestli je to něco, co tomu brání, musíme to najít. A musíme to skolit. OK. Šlo to tudy. Budeme sledovat cestu, kdo ví, kam nás zavede. Víš, já jsem tě nechtěl zradit. Já to určitě. Ale
jestli ten bůh prochází skrz dimenze. Může to být spojený. Možná. Ale na nic si nehrajeme, fajn. Já jsem smetka, jenom dělám svoji práci. Ty jsi vychcený člověk, uděláš cokoliv, co tobě zrovna bude nejvíc pomáhat. Jestli ta vyzáblina nahoře u dereliktu nabídne snažší cestu ven, tak ji vezmeš. Ale jenom, aby bylo jasno. Jestli se o to vážně pokusíš, smrtí tě vyhrožovat nemůžu, to tak trochu popírá celou naši dohodu, že jo? Ale věř mi, že i smrtka ti může ze života udělat pořádný peklo. Kiki, jaký byl tvůj zvrat na dnešek? Já nevím. Fakt? Já jsem to zapomněl. Kiki mi to posílal včera, asi v půl jedný, přeložený Google Translate, mám takový dojem, jo. Takže se možná něco ztratilo v překladu, ale pokud jsem to správně pochopil, tak si měl udělat nějakou zdánlivě nenápadnou akci, která bude mít příšerné následky. Oh no. To je super. Oh yes. Kiki, můžeš si ten zvrat teďkon splnit. A vy všichni ostatní můžete vidět, můžete začít cítit, můžeš jak... Předtím teda, než se stane něco hrozného. Jo. Dobrá, poslední, jedna poslední věc, než se stane něco, samozřejmě. Jste kleknu k tomu, mumlajícímu Hubeniorovi, říkám. Promiň, že jsem na tebe byl hrubej. Já si fakt vážím, že se tady snažíš pomoct, víš? Děkuj. Jestli se něco stane jako hroznýho, tak jsem... Myslím, že to pro Klinta tak cizí slovo, že to musí vyslavikovat, víš? Děkuju. Děkuju. Já dělám svoji práci. A někde mezi prá a ci si uvědomíte, že teplota na tomto místě znatelně klesla. Tak to podávám ruku. A že zatímco oni dva si podávají ruku, tak to místo naplňuje stříbřitá iluminace. Tady to začíná být příjemný. No to je pravda. Já mám tam něco ještě jisté, pravda. Kdyby tam v tu chvíli ještě pořád tekla ta řeka, tak by začala zamrzat. A všechny ty duše, který si před chvíličkou Rafide viděl, ano, je o pár autůst, který si před chvíličkou viděl, jak se rozplývají, tak se začínají znova zmotňovat. Dobrá práce. Vypadají zmateně, vypadají, jako by hledali někoho, kdo na ně tady má čekat, ale nikdo tady na ně nečeká. Vypadají, jako by čekali na převozníka, který nejede. Vypadají zmateně, vypadají vyděšeně. Rafid vypadá vyděšeně. Klint vypadá zmateně. My je vidíme, vyděšeně. Vypadá se i pro nás. Sraně. Tvoje smrtka vypadá zmateně a vypadá vyděšeně. Oh, a vy všichni ty přízraky vidíte. Jsou to napůl lidský, napůl rozplizlý stvoření z jakýsi, panebože, protoplazmy, který si napůl ještě pořád takhle jako drží ty své lidské podoby, ale zároveň občas tak jako probliknou nebo se tak jako protáhnou. Občas některý z nich se přesně takhle jako změní do té rozložené podoby, do které je ten andělský zákrok pravděpodobně poslal. A těles těch je okolo vás aktuálně 50. 50. Co děláte? 50. OK, tak... Já bych něco chtěla udělat, protože bych si tím odškrtla zvrat. Oh. Jaký máš dneska zvrat, Bětko? Můj zvrat je dramatický vstup na scénu, která je risky akce. Aha, technicky za to už jsi vstoupila, ale myslím, že udělat něco dramatického se bude rozhodně počítat. No, tak já jako vstoupit do toho boje, ne? No, jasně, samozřejmě. Tak, ale přemýšlím něco jako hrozně dramatického. Co by bylo takový jako dobře dramatický pro mě. Mně by se líbilo, protože jsem to ještě ani nepoužila, ale moc mi to nedává smysl, ale proč ne? Já tady mám schopnost, která se jmenuje volání divočiny. Oh yeah. A to je, že zavolám jednu velkou potvoru anebo potvory. A výkřiky máte přiběhnou a to nám vlastně pomůže, že můžeme zdrhnout nebo prostě nějakým způsobem se sformovat. Takže možná pro tuhle situaci by nám to mohlo pomoct, že třeba se můžeme nějak jako takticky postavit do nějakého lepšího taktického postavení, než jsme... Nebo zdrhnout. No. Myslím, že to by pomohlo rozhodně, ale je to tvůj dramatický vstup na scénu, i když je účelem jako utíct? Jo?
Tak když to bude dostatečně dramatický, jako já myslím, že... Je fakt, dramatický to bude a je fakt, že to nemusí být nutně hloupý, veď vlastně. Má to být dramatický vstup na riskantní scénu. Není to, myslím si, že to jako není nic o hloupým, je tam prostě jenom dramatický. Dobře, jasně, beru. Což jako si myslím, že když máš mě, která prostě zvrátí hlavu a začne... Lidovka. A pak se stane co? Luna se přidá, doufám. Teda. Ano, Luna se přidá taky a společně vyjeme a najednou se vyřítí stádo. My jsme měli ty divoký prasata minulé, co? Ne, já bych dala takový jako polomrtvý antilopy. Antilopy? Jo. Exotické, dobře, OK. Jo. Mají nějaký paroží antilopy? Mají právě, no, mají paroží a jsou takový přesně jako, vypadá jak luna, ale prostě jako mnohem míň zarostlí, že jsou takový jako kostlivý, takže jsou prostě, máš tam ty velký rohy a pár chlupů a jinak jako spousta kostí a zhnilý orgány vevnitř a, a ty z nich třeba odpadávají trošku, jak utíkají, tak prostě. A tohle to se přeřítí prostě, takže tam ještě začnou povolovat nějaký ty další zbytky, začne se to prostě hnát do toho. Představu si to jako Mufasovu smrt trošičku, ne? Jo, jo. Jako ten kanion, prostě tím se takhle prohání ta stampída. A polomrtvých antilop. Polomrtvých antilop, přesně tak. Tyhle, ty kamarády, který nebe má prostě, tak. Musíš na to něco házet? Já se podívám. Možná jo. Já to tady nemám totiž chytře napsaný, víš, takže... Takže tady to... Já mám pocit, že tady to možná je bez hodu, že taková ta věc, jako, že když to uděláš, tak máte šanci jako... Já právě mám taky pocit, že to jako... Co ti rozhodně můžu říct, že ano. Jasně? Já už to tady mám, hele, jo, není to, hele, once per session. Můžeš přivolat chaotickou hordu těch jako zvířátek, anebo jedno velký. A což celou tu oblast uvrhne do zmatečného zvířecího zmatku, což může způsobit buď to nějakou, jako, že můžeme utíct, anebo to může vytvořit prostě, že ty přízraky by se začaly věnovat těm antilopama. Dobrý, jasně. Rozhodně teda, tohle to ohromný stádo začne valit jako tím kanionem. Likviduje po cestě všechny zbytky těch budov, poslední zbytečky těch soch, které tam ještě zbývají. Ty přízraci jsou začátku ohromně zmatený. Ty antilopy mě většinou jako zkrátka proběhnou. Některý ty antilopy to vloženě skolí, jakože proběhnou skrz a potom, jak kdyby zmrzly nohy, tak se prostě vybourají v plný jako rychlosti a rozmetají se v tom korytu. Ale ty přízraky to zaskočí. A pak ty přízraci začnou panikařit. Do té doby, kdo ví, možná těsně předtím se k vám jako přesně jako přibližovali, uviděli vás, uviděli lidský teplo, uviděli někoho, po komu můžou požádat vysvětlení, proč nepřešli na druhou stranu, co se stalo, co se jim děje. Možná chtěli Rafída, možná chtěli tvoji smrtku, ale v tu chvíli se spustí ta stampída. A ty přízraci po chvilce absolutního zmatení začnou bránit. Začnou se materializovat, začnou natahovat tyhle své znetvořené kusy, chytat ty antilopy do nich, hryzat jim do krků, chytat je za paroží, škubat s nima, trhat je, mrskat s nima po všech stranách. A to znamená, že netrhají a neškubají a nemrskají s váma. Takže zdrháme. Tak taky ustupujeme. Takže to zní jako, že všichni můžete hodit na uhýbání. Tak počka. Já hodím jako první. Výborně, to je pravda. Jo. Protože máš schopnost? Mám schopnost. Když já něčemu uhnu, tak ostatní můžou házet s mistrostvím. To je krásný. To znamená o kostku více, ano. Jo. Jo, no. To znamená... To v jaký jsme doméně? Co? Tohle je zaručeně prokletá doména. Tu nemám. Ale mám uhnout. A to je všechno. A ještě dezolátní, jako opuštěná, bychom mohli použít tady. Nemám. Mám bludiště, teď nově. Tak to použijeme ještě. Tam je doména bludiště. No, jo. Varin, tam nevím. Warren, ty nory, no, jsou jo? To. Nory, jo? Můžu? Ja? Házím, dvě kostky. Základ pojď, Kuba, pojď. A mám 10. OK. To je kritický úspěch, nehážeš na žádný stres, protože se prostě pokoušíš dostat pryč, ale můžeš si vybrat jednoho člověka, kterýho dostaneš ven bez hodu. Jeden další člověk nebude muset házet. A nechci, abyste to dělali podle mechanik, chci, abyste to udělal, koho by prostě Clint vzal sebou. No, jak Rafída, no.
u něj stojí prostě, no. Jo. Hm. OK, dobře. Takhle, takže zhruba to vypadá teda tak, že děkuju, děkuju. A podávej si takhle tu ruku a potom se to začne materializovat. Jo, začne se to takhle, začnu stahovat zpátky tu ruku. Začne kroutit hlavu na toho zmateného Rafída. Potom z ničeho nic. Mega nástup na scénu, ty duchové se, ten klin začne se úplně takhle. Mega nástup na scénu, prostě ta všechny celý to zachrání prostě. A ten takhle čepne toho Rafi, takhle si ho přitáhne a stráme ty debile. A když utíká, tak když jako vidí, tak zavolá ty ostatní. Teď nebo nikdy! A vidíte Clinta s Rafidem, jak zdrhají. Paráda, super. Protože Clint nahodil dobře uhýbání a utíkání, tak všichni ostatní teď máte v té scéně plus jedna kostku. A je vidět, že Clint tam jako čeká, jako, je, že ten Rafid utíká, ten Clint je na kraji toho bitky a dělá jako pojďte. Je klidně možný, že přesně si za sebou buď to vyznačil tu cestu, nebo si tam prostě schodil nějaký prostě balvan nebo něco. Odkopnul nějakou, probořil nějakou tu turia stojí u kraje nějaký. Kam utíkáme? Myslím, že tím korytem pryč prostě. Jakoby po cestě, po který máte utíkat dál, ale hlavně jako pryč z toho kaninu. Možná se potřebuje dostat třeba přesně po stěně, nahoru někam výš, jako get the high ground. Tak Clint tam stojí u nějaký, na nějaký jako vyvýšeném místě. Posloucháte speciálně pro tebe, to je hodně zdrhat. Já to poslouchám, budu hodně zdrhat, no. Že stojí, tam schodil nějaký lano a čeká tam u toho lana a dělá pojď tady! Tady! Ja, super. Tak jo, no. Kdo dál? Ale já to nebudu protahovat, já mám dvě kostky. Já taky, no. Tak tady víš, že nemáte jenom jednu, no, ale. No tak háš si. Já mám čtyři, no. Tak asi, tak pojďme bětku, je to nejdramatičtější. Protože ty dáváš tu extra všem, teda. Mm, no jo, ale to je záleží na pořadí, v jakém chcete utíkat z toho boje. Záleží na tom? Co? Záleží na tom? Někomu na tom mohlo záležet. když ten někdo měl hemzy před kolkou. No to jo, no. Takže kdo jde další? Já jdu. Mě to vůbec nezajímá, tady to drama. 8. 8, dobrá. Já jdu potom hned, já jsem jí zaprdlý, tak. Jasně, Zuzka je venku. Co Galvin? 7. Nice. Galvin je venku, ale dostaneš prosím tě, momentík, se podívám, pravděpodobně D6, ale nechci kecat. D6 do ozvěn. Výborně, tam mám ochranu. 4 jsem hodil, takže beru si 3. Nepočítá se ochrana. Duchové a jejich příznačné drápy mají pronikavý útoky, nepočítá se ochrana. Tak mám 4, dohromady 5. Ty vole. Motherfuckers. Jseš v pohodě. To není v pohodě. To znamená, že se to nabíjí na ten velký. Smrko, co se OK, chovali. Takže já. Vědím? Dobrý, tak já tam stojím uprostřed, stále ještě viju, zatímco kolem mě uhánějí antilopy a pak vidím, že všichni zdrháte. Můžeš naskočit, ten mistrovsky, no, přesně. A desítkou. Konečně, prokletí bylo prolomeno. Jsem zapomněl podívat, jestli jsou standardní duchová, ale jestli jsou standardní. I kdyby to bylo risky, tak jo, počkej, to musí být risky, protože jinak já nesplním ten beat. Ono to musí být risky, to je pravda. Ale já, fakt, že, hele, já mám 9, takže je to tak v pohodě. To je super. Technicky to duchové, pokud je dokážete pořádně vidět, tak jsou standardní, což tady tu chvíli by měly být. Ale kdyby to, že na tebe se přesně zneviditelněli a proto to bylo riskantní. Okay, že pro tebe děkuji. Speciálně, víš, že by začali problikávat ven z té existence, ale... Dobrý. Takže za 9 vylezeš nahoru. Jo. Gratuluju, panstvo, dobrý, to bylo by. Dobrý, jsi si vzpomněl tu schopnost, kumo. Na poslední chvíli přesně jako, ne, to si musíme zahrát, ne? Jo, dobře, ne. Jak ty šplháš nahoru po tom laně a tam stojí ten Clint. Je tam jenom třeba čtvrt sekundy pauza před tím, než ten Clint udělá. A víš co, já se na tebe usmíju, jenom takovým tím jako... Jakože ne, že by to bylo opět stejná situace. To si musíme podat znova, že? To si musím poslat reálně. OK, dobrá. Co jsi chtěl říct, že to není ta samá situace? No jakoby Clint tehdy mohl reálně někoho zachránit. Tohle ten útěk
je, jakoby, kdybychom zůstali a bojovali, tak to nic neřeší, že jo? No prostě asi nemusíme čekat, že nebe tam byla proto, a že by někoho potřeba zachraňovat. To ne, no. Jo. Jo, no. Ne. Dobrá, dostanete cool. se odtamtať, dostanete se z Kária. Poslední, na co Rafic takhle může koukat, je ve chvíli, kdy všechny ty antilopy buď to pojdou a ty duchové se na nich začnou živit a začnou z nich sát tu teplou krev a nasávat to prchající životní teplo. Sorry, promiň, ještě prostě tady věc. Já mám totiž nějakou tu schopnost, na kterou furt zapomínám. A to je to legendární, že když splním zvrat, hodím D6 na stres. Ano, přesně. Hoď. Vyber si kategorii. A můžu si vybrat kategorii, vyber takže si kategorii. Může zbavit štěstěny. Může si zbavit štěstěny, ano. Mm. Epic. To je hodně. Okay. Děkuji, konečně. Ne, jedna, prosím tě. Jedna. Pět! Wow! Neuvěřitelný. Nice. Dobrá práce. Nice. Rafide, sleduješ Kárium, tu roztříštěnou vesnici, plnou tě z těch hladových, zničených duší, který marně hledají cestu ven a nedokážou tu cestu ven najít. Který ty si právě osvobodil z jejich vězení, který doteďka teďkon ti dochází, že možná ani tak nevěznili ty duše, jako spíš chránili ostatní cestující před těma dušema. A vem si z toho, co chceš. Nicméně máš splněný zvrat. Žádná. Super. Tak jo. Jak jsme na tom s časem? Dobrý, super. Máme ještě chviličku času a máme tady ještě pořád dva zvraty, které bychom měli splnit buď to na Sump Station, anebo po cestě. Zuzko, napadá ti teďkon i třeba nějakým flashbackem něco, co by si mohla... Co máš za zvrat, prosím tě? Prosím tě, můj zvrat je buď to rozpitvat něco, anebo vyslechnout někoho, kdo mi může pomoct trošku jako objasnit to, jak se dostat k mému cíli. Uh-huh. Co jen k tomu, že mi Boris řekl, hej, splním ti to. Tak jakoby... Může jít o menší cíle. Nemusí jít nutně o tvůj ultimátní cíl. A znovu právě čekal, jestli nechceš pitvat ty snovačky kvůli tomu, víš, aby si zjistil, jako, co s nima go, ale... To by možná bylo chytrý, ale já jsem byla moc ve stresu. V pořádku, je to Jdeme. Takže potřebujeme se dostat k někomu, koho by si mohla vyslechnout, nebo koho by si mohla rozpitvat. Ano. Nevyráním se pitvě. A tam u Galvina to asi taky jen tak teďko nevyřešíme, viď? Takhle zpětně. Tvůj zvrat. No a který teda nakonec mám? Pojďme nechat ten původní asi. Secret. Jsem vždycky takový tajemnosti kolem toho Galvina. Galvin by možná chtěl vědět, proč ho srdce láká totiž, proč ho srdce volá. Je tam ještě jako jedna varianta, ale já si teďkon, myslím, že jsme měli dostatek dramatu. Pojďme se dostat na Sump Station. Pojďme to nakousnout a příště to dojedeme. Okay? Mm-hmm. Po krátkém odpočinku, během kterého se zpamatujete z toho a během kterého možná ještě jednu poslední věc, kterou bych odehrál, nebo si rychle řekl, na tomhle útesu nad Káriem za Rafidovým ramenem stojí jeho smrtka. Říká, pro všechny tyhle duše tady měl někdo bejt. A nikdo tu není. Já jsem se snažil. Dobrá práce. Chceš metal? Popros vohaře, třeba ti dá ten svůj. Hej. Tak. Co víc můžu ještě udělat? Najít kohokoliv, kdo tohle to udělal. Jenom potřeba, aby si chápal, jak důležitý to je. Slyšel jsi o té vizi? Toho svýho kámoše o výšinách? Jak to říkal, miasma přízraku? To bylo něco podobného, co? Jo, jenom tisíckrát horší. Už se nemůžu dočkat. Vyrazíte na Sump Station. Dobrá. Cesta tam vám potrvá ještě tak zhruba ten další jeden den, než narazíte na... na tunel, nadzemní tunel. Vermisian samozřejmě celý jako srdce je podzemí a tím pádem většina pulzní linky je taky jako taková podzemí, ale potom máte všechny testy jako možný otevřený jeskyní prostory, kterými vlastně takhle procházejí testy nadzemní tunely. A vy jeden najdete. Představme si to třeba jako Sump Station. Sump Station
neboli jímková stanice, byla vystavená okolo jedné ohromné vlastně pumpovacího zařízení, který, protože byla vystavená v jeskyni, která trpěla zátopama, záplavama. Takže tam Alfirové nechal vystavit ohromný gigantický pumpy, který měl vodu dostávat potom tať pryč a dostávat ji do nějakého jiného útočiště, kde tím měli zavlažovat něco nebo co. Ty pumpy už samozřejmě asi tak 50 let nefungují. Takže teďkon si představte ohromný jezero plný splašek. Je to přesně ohromná jeskyně, kam až jako oko dohlídne, tak tam máte vlastně jezero, který byla původně pravděpodobně voda, ale tak jako životem v srdci se postupně zaplavila spoustou bordelů, slizu, mrtvých věcí, které se tak jako rozpouštěly následně, pravděpodobně nějaká odpadní magie, která tam začala dělat nějaký bordely, pak různý ty slizy v tom začínaly nabývat vědomí a smysl života a tyhle ty věci. Je to prostě jako docela bordel. A nad tímhle s tím jezerem, plným slizu, se, což by the way, nebe vlastně to by to mohlo připomínat tunely vlhký, jak jsme to pojmenovali, tunnels of wet filth. No, vlhkého svinstva. Vlhkého svinstva, přesně tak. Oni pravděpodobně do toho, na to navazují totiž nějakým způsobem. Je fakt, že to jsem vám zapomněl říct, že přes tunely vlhkého svinstva je možný se tam taky dostat. A znamená to doslova se brodit s paškama. Já vím, padlo, mě to vypadlo v tu chvíli nějak. S tým bychom šli káriem. Který, takže ty tunely vlastně jako na to navazujou. Všude okolo toho jezera jsou vystavený ohromný kanalizační tunely, který mají to z toho jako svinstvo dostávat pryč, ale protože všechna ta mašinérie je už rozbitá. Tak Sump Station, což je stanice vystavená přímo uprostřed toho jezera, má dvě patra. A to první patro je tak jako do po kolena až po pás zatopený do téhletý špinavý odpadní vody. A vy v tuto chvíli vlastně naleznete ten tunel, což je vlastně jako most. Chci si mi říct to, co je mezi Lužinama a Hůrkou, ale chápu, že to není univerzálně jako pro nepražáky jasný, ale... Já vím přesně. Jako, vlastně jako kulatý jako metrotunel vlastně de facto, který takhle vychází z nějaký jako skály a vynese takhle třeba 5 metrů nad hladinou tohoto špinavého jezera. Udělá si pár takových jako otoček, na který když se koukáte, tak vám nepřipadá, že by mělo být možný, aby jakýkoliv vlak s roztečí jako těch vagónů mohl se do tady toho vejít, ale hej. Nicméně je možný potom z tom vlastně tunelu postupně dojít, došplhat se, dospustit se až na samotnou budovu té stanice. Ta stanice, představte si přesně takovou jako architekturu a la hlavní nádraží, to znamená jako hodně vysokánský stropy, prosklený kopule, úzký, veliký okna s vitrážema. Všechno je to ale poměrně zašlý a všechno to hlavně prostě smrdí jako kanál. A poměrně tak jako necharakteristicky po stranách té budovy jsou ohromný vysoký stroje se spoustou pístů, což jsou ty pumpy, které od tam teď teda jako z té krásné budovy, která následně byla neustále zatápěna, měly tu vodu pumpovat pryč. Ty písty jsou nastavené v různý tak jako vejšce indikující, že prostě někdo zastavil přímo uprostřed, nebo se možná zasekli přímo uprostřed celého toho jako pracovního procesu. A ta voda teď zaplavuje tu stanici zhruba tak do poloviny toho prvního patra. Šplacht. Zatím vy naštěstí ještě čvachtat nemusíte. Dobrý. Protože pokud dorazíte po tomhle tom tunelu, tak se vlastně můžete dostat na střechu. Krátký nohavice. Můžete dostat na střechu té stanice, přesně taková jako velikánská čtvercová budova, spousta přesně jako té krásné architektury a uprostřed toho nějaký balkonky nahoře tam přesně budou. Pravděpodobně původní viděna byla, že lidi, kteří tady budou třeba čekat na přestup nebo něco takového, tak můžou jako si vít na tu jako střechu, na ty balkonky a dívat se na to krásné jezero kolem, jo. Což vzal to poněkud za svý, to je ta romantická představa. A tady s tím balkonem se jako můžete vyšplat, vlastně můžete se dostat na střechu té stanice, možná se skrz tu kopuli podívat dolů. Alternativně si samozřejmě můžete kdykoliv z toho tunelu spustit dolů. Mm-hmm. A čvachtnout si přesně buď to, no vlastně si čvachtnout tam mělčinu toho jezera, vyšplat se po té skále ke vchodu, jako hlavnímu vchodu do té stanice, který ale přesně, znamená to chodit tak jako po kolena až po pás v těch splaškách. Jak byste chtěli k následující situaci přistoupit? Chceme horem, ne? Čistě, ideálně. Je to asi jasný. Já potřebuji chviličku na přečtení poznámek totiž. Budeme horem. Dobře.
Pravda, aby mohlo být něco v těch splaškách. No, právě. No, právě. No ne, jako nějaký předměty třeba. No, kdybychom chtěli, ne? V té stanici taky pravděpodobně budou předměty. Galvin začmuchá, když se náhodou neucítí nějaký peníze nebo cenosti v těch, splaškách. Už máš. OK, dobře. Dostaneme se k tomu, k těm splaškám. Vidím to tvoje schopnosti. Co to je za schopnosti, ty vole? No, je to, hele, ta schopnost se jmenuje hamižnost rudého krále a má ještě jednu takovou jako jedno použití, který ještě nechci prozrazovat, ale druhý jeho efekt je ten, že umím vyčmuchat peníze a cokoliv cenného, co je kolem mě. Takže čmuchám teď do splaška. To je tvoje, nebo jsi to vzal někomu jiný? To je, jakoby, je to moje, je to Fetmágova schopnost. Jo, Fetmágova. Vy jste mohli oba začmuchat. Jasně, tam poklad. No, jasně, že tam je poklad. Máme tady takový jako mírný overlap těch schopností, víš, jako prostě máme tady pár čmuchalů, máme tady pár prostě lidí, co povolávají divný potvory, jo, takhle. Tak, poslední věc ještě, než necháme našeho Fetmága čmuchat, jo, ke splaškám. Stěny té budovy jsou popraskaný a provlhlý. A vlastně, když tak koukáte, tak vám připadá, že to, jako, by se pravděpodobně mohla docela brzo zbořit ta budova, ale zároveň občas vidíte, jak na ní probliknou nějaký ochranný hexy. Taková mírně průzračná, jak jsem říkala, sparkling, jako blištící se magie. Světelkující magie. Takový oranžový glyfy vyvedený takovým roztěkaným rukopisem, který čas po čas takhle jako probliknou. Přesně chvíli takhle jako z nějaký z těch prasken, takhle začne jako crčet voda, ten hex jako problikne a zatlačí tu vodu zpátky. Ale vypadá to, že to místo jako fakt drží na prostě jako 50 let starý magie a až tomu dojde šťáva, tak kdo ví, co s tady tím místem bude. Galvin jde čmuchat. Cenosti. Jo, jen tak pro jistotu, já souhlasím s tím, že asi bylo lepší jít horem, ale kdyby náhodou tam bylo něco dobrýho v těch splaškách, tak půjdeme do splašek. No. V těch splaškách by se upřímně pravděpodobně dalo najít něco. Jaká cenost těch jako teoretických věcí v těch splaškách je rozhodně přebitá tím jako smradem. Ten smrad je tak potentní, že blokuje i tvoje mystické schopnosti. Wow. Ale především je tady mnohonásobně větší zdroj bohatství a kuriozit a krás. A ten pach tě dovede přesně k té prosklené kopule na střeše. Se představuje v kartunu tím dosákem. Blokuje tím vzduch. Naprosto přesně tak to podle mě vypadá. Za ním si znáš, že ten obáček toho smrle. Dovedeš takhle k té kopuli, přitiskneš nos na tu kopuli. Pod sebou máš dvě patra té stanice. Dole v přízemí je popás vody. Vidíš tam ty kolejnice, to nástupiště, vlastně jako tu platformu. Já jsem přesně trochu jako masaryčku, jenom takovou jako uzavřenou jako do čtverce. A něco se tam právě teďkon děje. Všichni vlastně, ještě než přistoupíte k tomu sklu, tak uslyšíte hlasy, třeba takových tucet hlasů, jak co si skandujou. Nějakou mantru. Když se přiblížíte blíž, tak slyšíte slova jako flinch, thistle, grip, well, grin, hang, suck him all, gap, terminus. To jsou ty názvy stanice. To jsou stanice. Flinch. A my už teda taky jakoby vylezli a jsme nahoře nad tím, jo? Můžete být, ale pak můžete zase zpátky, jo? Budete tam, kde potřebujeme, abyste viděli to, co je zajímavý vidět. Vidíš kruh lidí navlečených v nějakých hábitech, podobně ošuntělejch a napáchlejch s vlaškama jako ty tvoje. Ale jinak něco zvláštního. Všichni ty lidi jsou navlečený ne v pláštích, ale v záclonkách z vlakových vagónů. Tenhle train cool. Fair. Jsou to komfy. Komfy záclonky. Přesně tak, komfy záclonky. Všichni takhle jako mají přesně takhle jako na sobě takovýhle jako hávy, povlaky prostě ze seraček, potahy a tak. S těma logama, s tím okřídleným Včkem toho Vermisianu, přesně tak. A jeden vlastně ten, jako, který vypadá tak jako hlavní, má přesně takový jako přednostovský háv, ale prostě proděravený, hnusný, zničený. Podobně vlastně jako ten, který měl na sobě soukropí stébla.
ale v mnohonásobně horším stavu. V ruce drží přenosný semafor, který takhle jako právě posvátně umisťuje na nějaký takový jako oltář. Září rudě červenou barvou. Zatímco okolo ní ty ostatní kultisti, kterým se mimochodem říká kultisté svatého Rele, po podporu jako tím skanováním. A všichni stojí vlastně v kruhu okolo něčeho, co vypadá, že by možná mohla být jakoby, jako nějaká jáma nebo nějaká prohloubenina možná, ale přikrytá těma splaškama. Je tam vlastně takový, jako takový oblast tvory, která se pomalu začíná vířit s tím, jak oni skandují. Skandují čím dál tím víc a ona to pořád více a víc víří. A nad tím je, kde je vlastně zakladku za řetěz připoutaná postava. Ten řetěz stoupá k té kopuli, vedle který vy teď vlastně jste. Jo? Takže tam, kde vy vlastně koukáte na tý, skrz tu kopuli, tak tam nějaký trám, na tom je kladka, v tom je řetěz, nějaký jeden z těch kultistů ten řetěz dole ze spodu pomlečku jako takhle spouští dolů. Ten člověk, který je upoutaný na tom řetězu, je tam takhle zapoutaný za jednu nohu, cuká sebou, má zacpanou pusu roubíkem a je pravděpodobně vysvačený do naha. Ale možná si to zvládnete spojit, že takhle v koutě někde je jsou vlastně pohozený pláty a zbroj ukovaná ze zbytků lokomotiv vermisiánský sítě. Vermisiánský rytíř. Kino si vermisiánský rytíři. Potenciální hratelná postava. Přesně tak. Nic z toho Galvina nicméně neupoutá, respektive Galvinův čich neupoutá tak moc. Jako oddělení ztrát a nálezů, který má zatmavený okna, koutou poloprůsvitnou fólií, a který se nachází vlastně v prvním patře, ve kterém se jako dojde po takovém jako ochozu. A z toho místa cítíš absolutně jako předspaný potenciál potenciálního bohatství. Potenciál potenciálního bohatství. Tak je to tam. Tam. A co ten člověk? To nevím. Ještě jenom teda ten prostor, ještě jenom ten prostor. My stojíme... Čtverec. Máš tady velký vlastně kvádr, jo? Čtvercovitej, no, čtvercou krabici. Nahoře je jako prostě balkóny, je průchozí plocha, na který se jako dá chodit. Uprostřed to je velikánská prosklená kopule. Mm-hmm. A takhle skrz tu kopuli vidíte na ten řetěz. Jsem jako na střeše prostě nádraží, jak koukáme dolů. Jste na střeše budeme nádraží, koukáte se dole, dole v přízemí jsou ty platformy. A většina těch kolí je přesně schovaná jako pod tou hladinou. A uprostřed toho těch platform stojí ty kultisti v tom kruhu. Ve vodě. Doprostřed, přesně ve vodě a doprostřed toho kruhu takhle jako snižují toho meskajícího se obnaženýho vermisiánskýho rytíře. Zatímco nějaký ten asi vrchní kultista v tom přednostovském hávu pokládá ten jako posvátný semafor a začíná nastavovat nějaké jako věci na komunikačním relé. Nějaký další kultista. Já začne... nevím, jestli koukáš na mě nebo na Vaška. Já koukám tak nějak jako... Dobrý. Ale na tebe teď koukám. Mám něco dělat nebo co? Jak já vím, kdo ukřivdil, jestli ukřivdil on jim, nebo to, já nejsem prostě, to by si poslal stížnost. Takže tady budeme stát a budeme si koukat na to, jak někoho obětují? Jdeme zachránit. Co když je to čurák? Tak pak můžeme hodit zpátky. To pak zjistíme. Kolik těch kultistů tam je? Takových tucet, no. Tucet. To je dobrý. To dáme. Zachránit, jo. Je na té střeše nějaký vstup dovnitř, aniž bychom museli rozbít to kopuli a skočit dolů? Mohl by tam být nějaký přesně jako střešní bokínko jako na ventilaci, kterým se tak nějak jako protáhnete, ale rozhodně by to byl hod na plížení. Kdokoliv, kdo by se tam chtěl dostat. Asi jdeme, ne? Můžeme zastavit ten řetěz, aniž bychom lezli dolů? No, kdybyste prolezli jako tím okýnkem, to byste se vlastně mohli jako dostat na ten trám, za kterým je ta kladka zavěšená, že to je hnedka pod tou kopulí, to vlastně uvnitř té kopule. A pak na ten řetěz dosáhnete a můžete ho jako zastavit. Samozřejmě, kdokoliv se podívá nahoru na tu kopuli, tak vás tu chvíli uvidí. Co je to za doména? Technologie. Technologická a okultní. Okultní, výborně, fakt, já jdu zastavovat, ano, výborně. Tak to je fakt dobrý. Okay. Někdo, kdo se umí plížit. Já se umím plížit. Ne, neumím se plížit. Tak já umím se plížit. Umím se plížit a mám doménu. No. Ty máš skill? Jo. Jde, tak ty vole. Já mám skill. Tak pojď.
Hele, jo, já si s ním to peří. Mm-hmm. Tak získáváš divokou doménu. Tak získávám divokou doménu a to tady není, takže tak. To... Ale že nemáš jako vyloženě nějaký schopnosti, tak je tě k ničemu. Jasně, tak. Ale když tady najdeš třeba víš jako nějaký jako šroubovák nebo něco, můžeš s ní ten šroubovák. Můžeš se žít naší mapu velmi si, ano, ta je technologická. Bych chtěla. Jo, máte jí, jako, máš jí jako předmět? Jo, je to mapa Vermisianu, šestkový zdroj technologické. Ano, ano, tak to funguje přesně tak. Tak jo, děkuju moc. Nebudem potřebovat. Promiň, pardon. To stejně už není. A ty jí jako králíček, nebo jí zmačkáš, hodíš jí do pusy jako v jednom... Bych jí takhle jako natrhala. Na cáry. Udělala z toho sushi. Pak ji musíš, no přesně jako narolovat, pak to hodně jako žvejkáš, že jo. Jak moc se žvejkáš, jako dlouho to žvejkáš, už oni ho porcujou, to nemůžu. Jistě, už jste dole. Ten řetěz se zastaví, ten přednosta jako takhle jako stáhne ruku a řekne, je na čase. To je přesně ten moment, kdy uděláte jako nějakou volbu a pak si uvědomíte, že jako s ní teď jako musíte prostě jako setrvat zbytek hry. Je na čase přečíst písmo svaté. A vytáhne velikánský letáček, na kterém je napsáno etiketa ve vlaku, jak se chovat a jak se nechovat. Prosím, utište se. Posaďte se, ale nejprve nechci sednout ti starší mezi vámi. To bylo. Ještě než se prohnu do toho, promiň, já potřebuji se dostat k Vaškově zvratu totiž. Aha. Nevím kurně jak, protože na to už nemáme zase tak moc času, jo, ale Galvine, slyšíš, jak to mi něco promlouvá spoza těch mléčných dveří, těch ztrát a nálezů. Něco o tobě šeptá. Přijď si pro mě. Nasaď si mě. A oni zatím teda mezi tím dělají nějaký věcičky, jo, tady, moji kamarádičkové. No, dost možná. Ale můžete všichni dělat věcičky. No tak jako mě o nějakýho rytíře absolutně nejde, jak je řekl, jsem mi úplně ukradený. Takže kdybych se třeba mohl dostat dřív do ztrát a nálezů než kdokoliv jiný, tak bych to rád udělal. To by neměl být valný problém, pokud se ti podaří hodit to plížení. Ano, tak to dělám. V tom případě... Kdo z vás se chce plížit první, teď si jako fakt řekněte jako kdo... Plíž se klidně. Jo, že jakoby, takhle, jestli to někdo z vás podělá, tak potom ten druhý už pravděpodobně nebude mít šance, jo, jenom jako... Tak, já jako... ho chci, já to, mně se nelíbí, že tam prostě někdo jen tak umře. Jako řekla jsi to první, tak házej první. Mně přijde, že by Tříska měla jít první teda, jako, že protože jsme to říkali jako... On zase nechci kazit zvraty, ale dobře. Zvrat. No tak ten zvrat není, že tam doplíží, ne? To je, že tam něco se přesně, udělej to, udělej to. Okay. Okay. Základ. Blížit se, nevím, okultní doména. OK, pojď na to. To je 9. To je 9, OK, dobře. V tom případě, otevřeš to okýnko, prosmíkneš se, dosáhneš na ten trám, držíš na něm rovnováhu, mm-hmm. Ačkoliv není úplně těžký jako z tady toho místa spadnout. Jo. Ten vorec jakoby není ještě na tom místě, kde oni už ho chtějí obětovat. Jako je, není to zbytečný, jo, co dělám. Ne. Okay. V tu chvíli přednosta vysvětluje uspořádání příborů v jídelním voze, když vytáhne fakt kurevsky velký sekáček. Okay. A vzhledne k tomu, vzhledne nahoru pohledem k tomu nahýmu rytíři. Ale ne tak dost, aby tě viděl přes kšil své přednostovské čepice. Dodrží uniformní kázeň, to je dobře. uděláme teďkon Vaška jenom, abych jo. Jako věděl, jak, ať to prostě zvládneme zkombinovat tady ty dvě akce. Vašku, pojď se blížit teďkon a pak uvidíme, jak to dáme dohromady. 7. Tak se ti to povede, ale dostaneš, nebo takhle pravděpodobně si to povede, dostaneme nějaký stres. Já chci mysl. Já ti chci dát mysl. Stres do mysli, prosím tě, D4. Co tím ještě přát? Dobře. Já tohle už nemám. 2. Mhm. Dohromady? Rezistence ti platí, pokud teď máš nějaký. No, já to možná přesunu do ozvěny, že prostě... Ta moje oddanost srdci mě chrání před tady těma, jak mě, mojí mysli je to tak nějak trochu jedno tohle všechno, takže si myslím, že si zapíšu jeden do ozvěn a mám 5, 6. Já hodil 2.
takže dostaneš nějakou ránu. Tak pojď. Ozvěnovou teda, jo? Jo. Aha. Dobře, tak jo, já mám nápad. Dokončíme Zuzku, pak se vrátím ano. K tobě, jo? Zuz, co chceš dělat? Jsi na tom trámu, Galvin se prosmíkne okolo tebe, málem tě schodí, ale dobrý, vyrazí po tom trámu směrem k těm ztrátám a nálezům, začne se sešplhávat prostě tam po nějakým pravděpodobně závěsu, aby ses dostal vlastně na tu galerii, která vede k těm ztrátům a nálezům. Co to dělá? Já mám nůž a já ho chci normálně vrazit nějak zaklínit, tak aby se prostě, aby nemohli posunout ten řetěz dolů víc. Mhm, ok. S tím, že ve chvíli, kdy se tady to stane, tak na vás jako upozorníš. Jo. Mhm, dobře. Zuzko, jaký máš zvrat dneska? To vůbec nemá smysl, to vůbec není můj zvrat. Můj zvrat je, že musím vyslechnout někoho nebo rozpitvat něco, co mi pomůže dostane blíž k mému cíli. Je to jasný. Rozpitvat někoho nestihnem. Ne. Vyspovídat někoho už taky dneska nestihnem. Ne, to je v pořádku. Ale mohli bychom říct, že když budeš stupidně riskovat pro to, aby si zachránila někoho, koho můžeš příště rozpitvat nebo vyslechnout, bude si to počítat jako zvrat? Šlo by to? Jako, ale jestli mi chceš dát dárek, já si ho vezmu. Já chci, abyste měli kus schopnosti. A jsme limitovaný časem, takže... Jo, bude to kus schopnost? Jo, jo. Tak jo, výborně, dobře. V tom případě. Ty zarazíš ten nůž do soukolí té kladky. Jo. A ve chvíli, kdy ten přednosta dole jako před váma začne přesně, začne jako vykřikovat, že je na čase započnout hostinu, vytáhne zvoneček, kterým se jako zvoní, když se přesně začíná jíst, zazvoní jim a oni chtějí začít spouštět toho rytíře vlastně níž a níž. On, jo, ten přednost to udělá jednu důležitou věc totiž. Překlikne ten semafor na zelenou. Smačné, jo? Červená zasne, zelená se dosvítí. Geniální. A ten vír v té vodě, v tom kruhu těch kultistů, ke kterému spouštějí tohodle z toho rytíře, se začne bířit o něco silněji. A chtějí ho začít spouštět, on takhle natáhne přesně ten nůž a mohl jenom takhle jako podříznout ten krk. A třeba tak ten metr, který zbývá, se jenom zasekne, protože třístěn nůž je teď zabudnutý přímo v té kladce a ta se ne a nehnout. V tu chvíli jeden z těch kultistů zvedne hlavu nahoru a podívá se na tebe, uvidí tebe. Eventuálně by mohl uvidět i vás, lidé, že byste se rychle schovali zpoza té kopule. Ne. Jak je to vysoko dolů? Dvě patra s vysokýma stropama, já nevím, 6 metrů, něco takovýhle, 7 možná. Já mám hroznou chuť prostě propadnout tím boknem. Jo? No jako teďka ne, až potom. Já si jen říkám, že prostě to výrubuje nějaká monstrum, který oni krmějí, nebo tak ano. Něco. Ano. To hlavní, co potřebujeme teď ještě dneska udělat, je Galvin, který se opravdu zvládne proplížit až ke dveřím, vlastně ten vstup do ztráta nálezů je na takovém jako ochozu, takovým krásným zdobeným, zlaťučkým, tepaným zábradlím, přes který se jako teda vyšplháš. Vyrazíš k tomu, ale síla toho místa je mocná, éterická. Tohle je místo zakletý tak, aby jeho magie zvládla prostupovat celým Vermisiánem. Tohle to není taky koledajaká místnost. Tohle je vortex, který do sebe nasává všechno ztraceného, špatně umístěného a zmateného. A ve chvíli, kdy šáneš na tu kliku, tak tahle ta energie, ta mocná místa tebou projede jako elektrický šok. A ty před sebou ve vizi, která ti najednou se ti vypálí na vnitřní stranu víček, uvidíš korunu. Nechám tě ji popsat, protože nemám nápady. Vašku, jakou korunu by si chtěl uvidět? Já bych chtěl vidět korunu z černý oceli. Na který je vsazený jeden bledej kámen. Ta koruna vyplní veškerý tvoje vědomí. Stočí se k tobě nejdřív z profilu a potom ze zhora, takže ten víš jenom jedinej tenoučkej kroužek, který se zakousne do vlastního ocasu a stane se symbolem pro veškerý tvoje vědomí, tvůj život a tvoje snahy o všechno, čeho chce Galvin dosáhnout a všechny ambice, který má. A řekne ti, přines mě mému pánovi. Ulož mě na jeho hlavu. Splň svůj účel. Galvine jednoruký. Galvin se krákoravě rozesměje a následně se mu spustí rána, kterou jsem si vždycky chtěl vyzkoušet. Říká se tomu collateral magic, neboli
já nevím, jak se česky překládá collateral, ale prostě taková bezděčná magie. Tvoje panikařící mysl se na okamžik rozbije a následně se znovu sformuje v nepředvídatelném vzorci a omylem nějakým prostě omylem kombinací magie, která psála z těch ztrát a nálezů a která je zároveň v tobě a která je v té koruně, ať už ta koruna znamená cokoliv, sešleš kouzlo, který se opět anglicky jmenuje Etheric Scorch, neboli eterický plamen, řekněme v tuhle chvíli. Efekty toho kouzla si myslím necháme na příště, ale viděl bych to tak, že všechny stěny popraskají, všechny ty glyfy na těch stěnách, které drží tady to místě okolo, popraskají. Všema kultistama projede solidní šok čistý magie a váma taky. Oh. I těma, co jsou venku? No rozhodně těma, který propadli dovnitř tím oknem. To jsem ještě nevěděl. Tak uvidíme, jestli to uděláš příště. Tady bych to dneska ukončil. Jak přesně se tady ta scéna bude vyvíjet dál, to necháme na příště, sám jsem docela zvědav. A... Shit. Dobrý, uf. Klidně si vzdychne. Jsi obklopený debil. Je to tak, je to tak. Máš to těžké. Takže děkujeme za to, že na nás koukáte. Děkujem. Díky moc, Nervy, ty jsem se fakt trochu ztratil, ty jsem trochu na té kamery zapomněl. Děkujeme za ty komentáře, který neuvidíme, dokud nedotočíme celou tuhle sérii. Máte super nápady a super teorie toho, co se tady vlastně jakoby děje. Ten třetí komentář u minulé epizody byl hrozně super. Jo. Čteme všechny, hrozně si mi líbí fanouškovský teorie od SexDaBomb69. Je to jeden jako z nejlepších jako vhledů do tady té kampaně, je to neuvěřitelný. Ale ne, Pavle, co jsi to právě udělal? Strašně vám to sluší. díky moc za vaši přízeň, za vaše komentáře, díky, že o nás píšete a mluvíte a sdílíte nás, což určitě děláte. Jo, sdílejte to hodně. Jestli máte někoho, s kým jste si hard chtěli zahrát, pošlete mu nás, nebo někoho, kdo by tady to mohl zajímat, budeme jenom rádi. A do té doby, než se uvidíme příště, ve stejný čas, na stejném místě. Sledujte Netflix. Víme, jak tady tu frázi vždycky dostane ten, kdo sedí tady. Jak myslím, že tady ty místa jako mají magie prostě. Je to tak, jako... to magické místo. Dobrá. A my se budeme těšit. Příště. Čau. Papa. Bye. Tak jo. Tedy, než vyrazí. Konečně. No to je těžší tady v tomhle tom. Proč slabýho? Kámo, já normálně tleskám tak, že lidi v divadle se otáčí, abych přestal tleskat. To dělám taky. Já nevím, co Pavle, pokračuj. Pavle, hraj. SN bylo mnohonásobně vděčnější na znělky, jako třeba 10 řádů. No, musíme tak. Protože se půlka nesnaží, Zuzko. Já to prostě... Mě bolí v krku a mám kašel, takže... Takže tak. No excuses.